Krásný dobrý večer, vážení přátelé, vítám vás v dnešního vysílání. Mé jméno Suené a mým dnešním hostem je Tomáš. Ahoj, vítej. Ahoj a krásný vánoční předvánoční večer. Já jsem teď tady zrovna říkal, že se stal tak trošku inventářem, protože už jsi tady, myslím, že po pátý. Máme pátý díl, no, v podstatě. Máme pátý díl. A chcem vám poděkovat, že vás to baví, a chci poděkovat Tomášovi, že si udělal zase čas, že si budeme povídat. Dnešní téma jsme nazvali tajemství této doby, anebo nech se dotknout láskou. A protože je před Vánocema, tak... Ještě dvakrát půjdeme spát. Ještě dvakrát půjdeme spát. A už se Vánoc dočkáme. Až se Vánoc dočkáme. Tak je třeba možnost tak jako se naladit na tu vlnu té energie, protože my to třeba máme spojený s tím, jako že se rozdávají dárky a že to... Jsme se tady bavili s Jarkem minulý vlastně v neděli, jestli pak víte, k čemu jsou, jako proč jsou Vánoce, jo. Že to má nějaký spirituální koncept, který byl trošku přebitej jako konzumismem, před tím křesťanstvím a před tím ještě možná něčím a ta historie může padat někam dál. Takže pojďme se bavit spíš o těch spirituálních věcech, které s tím můžou souviset. A jak se tím můžeme inspirovat v dnešní době? Co by nám to mohlo přinést? Jak vlastně využít tu energii? Protože já jsem si mimochodem, přátelé, uvědomil, jestli sledujete trošku astronomii, nikoli astrologii, no astrologii taky, ale astronomii, takže teď je vlastně takový zvláštní úkaz, protože včera byl slunovrat, a pár dní předtím byl úplněk. Takže je to velmi silná energie, aspoň já to velmi vnímám, že přecházím, jakože se tyhle věci jako hodně potkaly. Takže jako cítím tu energii a že by se z ní dalo, věřím, že velmi pozitivně tvořit. Koukám, že už to tak jako v tobě bublá. Koukáš správně. Jenom si říkám, že možná, přátelé, momentu provedeme malou korekci, abyste neslyšeli, jak je si podívat. Tak to se zapne. No. Tak, abyste neslyšeli nějaký chroupání, kdybyste slyšeli chroupání o provaz, tak to je tady Tomášův zub. A jinak vás, přátelé, vyzýváme opět, prosím, pište své dotazy k tomu, co vás napadá na téma mimotělní zážitky, nebo s tím, co je tak jako na druhé straně. Vlastně, co se týče spirituality, asi obecně. A ty teď mluvíš, ty vypadáš jako sfinga, nic neřekne. No, protože ty a mluvíš hezky. Tak já budu hezky mlčet. A můžeme to zkusit oba, všichni. První otázka, kdo stvořil absolutno? Jejda. Jak Suené říkal, tak ty minulý Vánoce a tyhle taky jsou pro nás všechny nejenom Vánocemi, ale i, dovolte mi říct, příležitostí, jo, z kontextu téhle doby. A já budu rád, když tohle vysílání pro nás bude nejenom velmi takové příjemné, oživující, ale také pro život užitečné.
měl by v kontextu toho našeho tématu, které tam máme, zaznít i minimálně jeden konkrétní návod, jak si s jistou takovou zátěží téhle doby poradit. A návod, který funguje nejenom na to, co se v téhle době děje, ale i takový příjemnější život. A věřím, že nás čeká ještě mnohem víc věcí. A přesně tak, jo. Před minulými Vánocemi jsme měli krásné vysílání a byl to velmi silný čas. A tenhle je ještě zesílený úplňkem. A Vánoce. Když si uvědomíme, co nám skutečně Vánoce můžou přinést, jo, a co se současně v této době děje, tak ta zátěž této doby je tak trochu kontrast s tím, z čeho Vánoce vycházejí. Jo, když je správně jakoby využijeme, ponoříme se do těch tradic, z kterých Vánoce skutečně vyrůstají, jo, tak se skutečně může stát v tvém životě a možná i v životě okolo jako mnohé. Zní tajemně, že? Ano, já jsem úplně napjatý. Jinak děkujeme Zdeňkovi za podporu vysílání. Posílá nám vstupné, takže děkujeme. Nech se dotknout láskou. Proč máme tohle krásný téma? Jo, o Vánocích. Se vídáme, že většinou s rodinou a pak i s přáteli. A slavíme, že věříme té tradici, ať už ji někdo z nás věří nebo ne, ale Vánoce vznikly díky tomu, že oslavujeme, že na svět přišlo království nebeské. A když se ho ptali tenkrát, kde je, tak nám ho ukaž. On je v každém z nás a skrze ty Vánoce se do něj můžeme znova probudit, uvědomit si ho. Jo, když se dva lidi sejdou, když žijete v páru, tak já jsem si několikrát v životě vyzkoušel, že právě když jsem se setkal skutečně se sebou a s partnerkou, ať už to bylo skrze nějaký tantrický rituál, nebo prostě skrze srdce, skrze opravdový setkání, a k tomu nás přeci Vánoce zvou, tak jsme pak doslova do písmene dokázali zázraky. Jo, pamatuju si na jeden příklad, kdy moje partnerka bývalá chtěla navštívit svého dědečka, který už nebyl mezi námi. A skrze ten rituál otevřených srdcí, který jsme spolu dělali, jsme se skutečně dostali skrze všechny ty vrstvy iluzí. A těch je teďka hodně, že? A strachů. Skutečně co nejblíž sami k sobě. Já jsem tenkrát trénoval to ohybání kovů a potom, co ona teda už jsem viděl, že po nějakých těch 2-3 hodinách toho rituálu odešla ve svém vědomí za svým dědečkem, tak já jsem šel do té meditárny taky v nádherném stavu. Tam už byl měsíc a hvězdy a vnímal jsem, že mezi mnou a těma hvězdama, tím měsícem není žádný rozdíl. Já jsem si úplně připomněl, jak začínají ty 4 dohody, naual, tonal a jak všechno je jedno. A z toho srdce a současně do srdce mi vyrazil a veplul takový nádherný proud lásky. Já to bylo nepopsatelně nádherný a já jsem vedle sebe na stole měl tenkrát takový nejrůznější od těch nejtenčích po ty nejpevnější železný předměty, s kterými jsem trénoval to ohybání skrze své vědomí. Vzal jsem ten nejpevnější, který jsem tenkrát dokázal ohnout jenom jednou a on se v tom proudu lásky ohnul jako list papíru. Jo, to byl zrovna ten předmět, který nedokázal ani spěrač, ohromná korba ohnout ani prostě o milimetr. Jo. Skutečně s těmi lidskýma svalama se ohnout nedá. Jo, od té doby je to pro mě nezvratný důkaz toho, že láska skutečně hory přenáší a Vánoce jsou přeci čas lásky. Takže tohle je to, k čemu nám už jenom s partnerem dávají Vánoce prostor a příležitost, že se můžeme v takovém klidu, uvolnění a v tom teple rodinného krbu, v teple našich otevřených srdcí setkat s partnerem, že takovýhle zázrak můžeme dokázat. A pak jsou tam samozřejmě i další lidé, naše děti. A v kontextu těch předchozích 4 dílů, když jsme se bavili o té pozvánce tam na druhou stranu toho, co je po životě, tak jsem si uvědomil, že z toho jeho nadhledu patrně děti naše jsou ještě jinak. Všechno, co prožíváme tady, má odraz v tom nepremeném bytí. Ono to funguje naopak. A právě tím odrazem
toho nekonečného, krásného, neprojeveného bytí tady, na zemi, je fungující rodina. Takže teďka jsme mluvili o partnerském vztahu, co všechno můžeme dokázat skrze rizí, spojení srdcí s partnerem a dál v našich dětech, že, s kterými se o Vánocích setkáváme na těch nejkrásnějších vlastně hloubkách, úrovních. Tak v nich v podstatě jakoby vidíme tu naději na pokračování na věčnost. Jo, to je ten odraz toho světla Božího v nás. No a samozřejmě se vídáme i s našima předkama a v nich je zase ta kontinuita do minulosti. Jo, odraz té věčnosti do minulosti. Takže tohle je v podstatě odraz té krásné, nekonečné lásky ve funkční rodině tady na zemi. A k tý máme právě nejblíž o Vánocích. A tahle doba můžeme ji vnímat v mnoha úrovních. Já o tom ještě budu mluvit, ale jedna z těch úrovních je v podstatě jakoby jistý souboj světla a tmy. Je to jedna z úrovní, jo? Je to velmi jednoduše řečeno. Samozřejmě, že nad tím je nějaké světlo, pod tím je nějaká hmotná úroveň, ale na jedné z těch úrovní si to můžeme takhle představit. A ty Vánoce nám dávají obrovskou příležitost proto se probudit do těch vyšších úrovní, vidět je a zažehnout v našich srdcích to skutečný, hluboký, lidský, pozemský světlo. Skrze právě tu funkční rodinu, která je odrazem Boha na zemi. A probudit se do toho, co se skutečně děje. A to je to, co se po nás také žádá. Proč to přišlo? Že už jsme spali dlouho a všichni asi tušíme, že to, co se odehrává v televizi, věřím, tušíme všichni, není zrovna to, co se děje ve skutečnosti. A to poselství toho, co po nás chce, o tom budeme mluvit, je mnohaúrovňové, ale jedna z nich je probudit se do své pravdy, do té skutečnosti, vidět to, co se opravdu děje. A taky skrze to ta nemoc a to dění na planetě se může změnit a ta nemoc může odejít. To je to, co se po nás žádá a k tomu nám obrovskou příležitost právě dávají Vánoce. Takže když ji nevyužijeme tradičně tak, jak je zvyklá naše civilizace, že třeštíme, nakupujeme, uklízíme, což samozřejmě má taky svoji ušlechtilost, ale že se jimi necháme nejenom inspirovat, ale že si je dovolíme prožít například takovým způsobem, jak jsme tu naznačili, že to je malá inspirace, návod, že skutečně se pohroužíme do toho tepla rodinného krbu, do toho klidu, který nám umožní otevřít srdce sobě i těm druhým a užijeme si ty Vánoce tak nádherně, že budeme cítit to teplo toho, jak děti rozbalují dárky, jak se s partnerem objímáme, sledujeme to, jak jsou u toho že maminky, babičky, dědečkové a ucítíme to teplo té nádherné rodiny, tak skrze to, jak se nám otvírají srdce a vstoupáme do té nádherné boží výšky, kterou nám rodina umožňuje a vidíme ty vyšší vrstvy vědomí, prostě nám to začne přicházet, tak najednou vidíš, že to, co ti předkládají v televizi za nesmysly, je opravdu úroveň velmi nízká, že se zatím děje něco velmi krásného. A skrze tohle pochopení, když by se nám to všem podařilo, tak zítra tady tu nemoc mít nemusíme, respektive po Štědrém dnu. A to je ta obrovská příležitost těchto Vánoc a proto jsme tenhle pořad nazvali Nech se dotknout láskou. Dovol si, prosím, na Vánoce, ať se tě ta láska dotkne. Ať se do ní probudíme, ať jí jsme. Takže to je to, co se po nás především v této době žádá. Mám s konstelací. Když jsme stavili konstelace na rodinný systémy, to se občas dělá, když člověk jako ztrácí jakousi pevnou půdu pod nohama, tak jsem měl několikrát možnost zažít to, že jsem stál v několikáté řadě někomu, nebo dokonce jsem byl ten, kdo v čele, že jsem to zažil i jako na té frontální linii a najednou si uvědomíš, kolik je to lidí. S každou generací. A že ty jsi vlastně vrcholem té obrovské pyramidy. A teď je samozřejmě v tom reálném životě ty vztahy nemusí být vždycky úplně dokonalý. Má to svý mouchy, víme, zažíváme to každý asi po svým, ale řekněme, že na té hluboce spirituální úrovni tam je obrovská láska.
A teď, když každý ti tam, prostě ten tvůj předek ti tam posílá tu energii, hele, my jsme tady s tebou, ať už jdeš kamkoliv, my jsme tady s tebou a my tě podporujeme. Odtamtud, prostě odkudkoliv, kdekoliv. Jsme s tebou, protože ty jsi náš, ty jsi na tom týlu. A mě to vždycky jako připomene i v tom kontextu, že i, řekněme, domorodí, přírodní národy, tak vždycky jako dávali důraz na ty svoje předky. Že je to pro ně důležité být ve spojení s tím, se svýma kořenama. Teď máme za sebou ten strom, že jo? Že je symbol toho, že ten strom je zakořeněný, že někde z něčeho vychází. Z té matky země. Stejně tak, jako my jsme vzešli z matky země. A je napojený do toho vesmíru. Stejně jako my, když chodíme po zemi, tak jsme propojení s tím vesmírem, s tím světem. Tak mi přijde důležitý si to připomínat. A ty jsi jako v celku nastínil zajímavou tezi, že na Vánoce je to takový nejpříhodnější. Nejenom na Vánoce, zdůrazním, ale právě na Vánoce. Pojďme o tom mluvit aspoň o Vánocích. Ale určitě žijeme to nejenom o Vánocích. A souhlasím s tebou, že paradigma dnešní doby je ovlivněno kolektivním vědomím. A kouzlo kolektivního vědomí je to, že věci se dějí jenom na základě toho, jako co my sami stvoříme ve svých představách. A pokud jsou tady zdatní hypnotizéři, tak, hezky řečeno. tak samozřejmě tvoříme realitu, ve které nám není dobře. A souhlasím také nejenom s tebou, myslím, že už to začínají vnímat i vícero lidí, že tuhle hypnozu lze změnit, protože můžeme tvořit realitu vlastní. Každý sám za sebe, ale protože funguje jakási synergie a vzájemné naladění, tak pokud se shodneme na některých aspoň základních vibracích, tak se v tom můžeme podporovat. Tvořit realitu, která je mnohem šťastnější a prostě harmoničtější. A hlavně zdravější. Ty Vánoce, co nám k tomu dávají právě možná jednu z největších příležitostí. Jo? Se vyléčit do téhle doby. Jo? Věřme prosím, že to není to, že si nasadíme skafandr, nebo že budeme, jak se říká v mediálních prostředcích, zodpovědní. Jsme zodpovědní tím tak akorát za tenhle bordel, který na planetě je. Vánoce nám dávají právě příležitost tohle sebe. I tohle všechno, co se děje, vyléčit. A je to velmi dobrá příležitost. A pojďme si to teďka tedy trochu objasňovat krok za krokem. Jo? Že tím, že si ty Vánoce právě užijeme tak, jak vznikly v té tradici, a že skutečně si je vychutnáme do dna v sobě, ve svém srdci a s rodinou, tak to je jeden z nejlepších léků na tuhle dobu a i na tu nemoc. A proč? To, co se děje na planetě, to je ten náš podtitulek taky, to tajemství téhle doby, tak je dobrý vnímat v několika úrovních, jo, až mnoha úrovních. V kontextu těch předchozích dílů, jak jsme si říkali, že pravda je, že pravda není. Jo, pojmenovat jednu pravdu je velmi obtížné. Jo, příklad z těch minulých dílů. Tady dole na planetě se nám zdá, že máme absolutně svobodnou vůli. Koukám se vpravo, koukám se vlevo. Z jeho nejvyššího pohledu existence je to úplně naopak. Svobodnou vůli patrně z jeho pohledu nemáme. Pokusím se to vysvětlit jednoduše, tam čas není, takže okamžik zrození a smrti se odehraje v jeden okamžik, takže ten film života už musel být natočen. Jo, takže to jsou dvě odlišné skutečnosti a mezi tím je nekonečně mnoho pravd. V minulých dílech jsme si říkali, kde asi najít tu úroveň, kde je taková praktická pravda pro nás, jak se současně odevzdat a současně tou svojí svobodnou vůlí jednat, aby jsme se dokázali odevzdat tomu království nebeské, které nám bylo naděleno, ale který nás tato mysl pečlivě odděluje. A zrovna tak tuhle dobu je dobré vnímat v několika úrovních. Ty základní, když to hodně zjednoduším, jsou 3. Ta úroveň té skutečné hmoty, kde, dejme tomu po zjednodušení, se nám zdá být, že realita je to, co se odehrává v televizi.
ta vyšší úroveň, která zase se dá dělit na spoustu podúrovní, je zhruba něco jako, to nemám rád, když takhle říkám, ale líp mě to nenapadá, souboj světla a tmy. A úroveň nad tím je samozřejmě, že to, co přichází teďka, že je nádherný boží dar. Láska, která nás má probudit do zase a ničeho jiného, do lásky. No a teďka ty podúrovně. Že jo? Tak v televizi často slyšíme, aby jsme se chovali zodpovědně, nasadili si skafandr, udržovali rozestupy. No a tohle je zodpovědný skutečně asi tak na té nejnižší úrovni. Už na té o něco málo vyšší úrovni, kterou právě můžeš zahlídnout skrze to, když na ty Vánoce se trochu pohroužíš do toho, co nám dávají, do svého srdce, rodiny, tepla domova, tak už automaticky právě stoupáš v těch úrovních vědomí výš a vidíš ty vyšší skutečnosti. Čím vyšší, tím jaksi komplexnější dostáváš ten obraz o pravdě. Jo, a už na trošičku vyšší úrovni vnímáš, že tahle zodpovědnost, když si nasadíš ten skafandr, je skutečně, že tyhle lidé jsou svojí jaksi nevědomostí, když za ní samozřejmě nemůžou, že jo, není možné za to vinit. Ono je všechno láska, je to odraz i z té naší nevědomosti v nás. Ale svým způsobem na té hmotné úrovni jsou zodpovědní za ten zmatek, co se tady děje. Jo, připomínám, že veškerý neštěstí pramení právě z nevědomí, z nevědomosti. Kdyby jsme všichni byli dostatečně vědomí na té úrovni tam, kam nás to zve, tak by se to vůbec dít nemuselo. Jo? Prosím, chápejme, že čím více je nevědomosti, tím více je potřeba bolesti, aby jsme se z ní vyléčili. A bolesti už teď začínáme mít docela dost, že? No. Ale zase buddhisti by ti řekli, že k tomu, aby si poznal lásku, potřebuje zažít i bolest. Správně, ano. Čím víc to bolí, to hezky říkal Osho, a já jsem s tím úplně stotožněnej, že v podstatě on psal ve svých knížkách, že se mu, je trochu odbočka, doufám, že se dokážeme ještě vrátit, ale hezká odbočka, že se mu paradoxně pracuje líp s námi jako se západními lidmi, protože naše ego je všeobecně větší než ego těch východních lidí a lidí v Indii. A že s ním se mu pracuje hůř, protože oni tolik zase netrpí díky tomu menšímu egu, tudíž nemají takovou motivaci něco řešit. Jo? Zatímco naše utrpení je někdy tak velký, že právě, a to je to, co se nám teďka tady na planetě děje, že když už jsi schopný vidět, že tohle je pro mě opravdu peklo, jo? Ať už to je partnerský vztah, práce nebo cokoliv, čím prostě v životě trpíš, a když už to dokážeš vidět, hele, tyjo, já vlastně chodím do té práce, nebo jsem s tímhle partnerem, proč? Proto, abych udržoval falešný bezpečí, že mám nějaký partnerství, proto, abych vydělával, cokoliv. Jo? Tak když už to peklo dokážeš vidět, že takovýhle je tvoje utrpení a tohle za to získáváš, tak v tu chvíli prostě přijde nějaký, ať už tvoje vědomí nebo vnitřní rozhodnutí, že už to nemusíš zkrátka žít, že tohle nemáš zapotřebí. A v tu chvíli se ten kořen vyrve, vyčistí, ta bublina praskne a ty jsi osvobozený. A je krásný, že právě k tomuhle buď to dojde vědomě, anebo i samovolně, já tomu říkám taková pojistka boží. To jsem si v životě vyzkoušel několikrát, že když už mi bylo nejhůř, ať už to bylo v tom pralese, kde jsem v noci zůstal sám, nebo někde jinde, a tu situaci prostě nezvládneš, už tě přesahuje a klesneš na to úplný dno, kde už si říkáš, ty já tady prostě zemřu, tak se stane něco, už se dotkneš toho dna a jsi prostě, no, neumím to líp popsat, říkám tomu milost boží vysvobozen, teďka ty strachy z tebe spadnou a ty najednou vidíš právě to, o čem se tu bavíme, co vidět máš, no. No, tak pojďme dokončit trošku ty úrovně. Tak když se dostaneme z té úrovně těch nesmyslů toho, co se děje v televizi, co nám předkládají. Z hypnózy. Z hypnózy, ano, no, to je velmi přesný výraz. Tak tam máme, že jo, těch několik úrovní, kde se zhruba odehrává jakýsi souboj světla a tmy. Tam do toho může patřit, že jo, to, jak tady ta nemoc vznikla, že zatím může současně někdo stát, že jo, současně to může být dar boží, aby jsme se z toho spánku probudili, současně to může být, nemusí, chemická zbraň, to všechno dohromady se nevylučuje vůbec, jo, na těch jednotlivých úrovních. Může to být dar boží, který přichází skrze nás lidi, skrze něco, co pomohlo mimo tuhle planetu, může to být vyvinutý uměle, to se všechno nevylučuje. Jo? No a nad tím vším je ta nejvyšší úroveň, že to všechno se nás snaží pozvat a probudit do lásky.
No a proč to tak činí? A proč je to na tolika úrovních? Takže nám to dává příležitost se probudit, jak nám, každému z nás. Každému člověku. Tak nám to dává líp každému člověku z nás možnost poznat život. Probudit se do něj, do skutečného života. Souvisí to i s naší planetou, která nás zve všechny jako lidstvo k probuzení a dokonce, a to je tvůj prostor, i probuzení se do toho, čeho je naše planeta a naše životy součástí. Jo, tady ty 4 základní úrovně v tom vnímám. Ta nejviditelnější, jo, že my jsme hodně civilizace teďka už odkázaná, závislá na tom, co jsme vybudovali, na svých technologiích a tak dále. Představ si, když západnímu člověku odejmeš elektriku, vodu, tohle, tak je téměř v rejži. Jo, ale furt jsou prostě na zemi národy, který nejsou tak závislí na tom, co dokázali. Ono na tom technologickém pokroku zase není tolik špatného, je špatná ta závislost. No. A z té nás to má taky mimochodem probudit. No. A trochu zapomínáme na to, co nám ten život dává. To je právě planeta Země. Jo, že pro nás je prostě, když to zjednoduším, důležitý ty ekonomické aspekty. Že jo. Země to nějak stráví, tak ještě prostě jo, si tady vyděláme tohle. Jo, je to takový jako lidský, logický. Jo. Jenom je to spánek, z kterého už je opravdu potřeba se probudit, protože ta matka Země nás má současně neskutečně jako ráda. Jo. To je ten slunovrat, že tam máme, když jsme trochu vnímavější, příležitost vidět, že ten Bůh má skutečně tu sluneční soustavu neskutečně rád. Jo? To úplně vždycky vidím jako takový jeho dlaně, na který on se usmívá a v tom jsou ty planetky uprostřed nich Země. Jo? To jako Země i on nás mají rádi, ale už ne takhle. Jo? Je skutečně na čase dospět. Chováme se tady dost jako malí děti a hrajeme si na písečku, který už jsme hodně znečistili a už nám ten píseček říká, hele, tady na tom písečku si nemůžeš takhle hrát. Jo, takže to je ta další věc, že každýho z nás ta nemoc pročišťuje, aby se trochu probral. Pročišťuje nás i kolektivně, aby jsme se zbudili, že ta matka Země nás má ráda a už nás nechce níst takovýhle. A máme se evidentně taky probudit do té, já tomu říkám kontinuum harmonie, jemnosti a lásky, který je všude kolem nás. Jo, a to je to nejvyšší poselství, že všude kolem nás je větší jemnost, než kterou jsme schopni žít my. Že všude kolem nás je větší harmonie a hlavně, ať už jsou to prostě bytosti hmotný nebo nehmotný, to je jedno, právě to nazývám kontinuum. Jo, to nemluvím tady přímo, že o třeba fyzických mimozemšťanech. Už jenom si představme, jo, energie. Když my dva se máme rádi, tak tady přímo mezi námi je cítit, že ten pozitivní náboj. Když se všichni mají jako rádi, když to takhle jako prozáříš dokonce do toho prostoru skrz tu kameru, že jo. A teď všichni, kdo jste teď u toho vysílání, že je vás tady už přes 120, dokážeme vysílat lásku, jak posouváme ty vibrace. Víš? A to je vlastně úžasný kouzlo. To je to, co se mi líbilo, když jsem povídal si s Petrem Wachlerem. Dělali jsme rozhovor, který je momentálně jako nejpopulárnější na YouTube kanálu u mě, za což vám děkujem. I Petr děkuje, je nadšený, že se vám to líbí. Ale bavili jsme se o tom, že opravdu tvoříme jinou realitu. A že to je o té jemnohmotnosti, je to o těch vibracích. A když tady seděl Alex, bavili jsme se o blízkých setkáních 5. druhu, tak je to vlastně i jako klíčem k tomu, aby ses dostal do těch jiných dimenzí, kde potkáváš ty bytosti. Ono je to velmi krásně propojený. Jo? Protože když tady někdo říká, no já jsem ještě viděl, nebo viděl, neviděl, já nevím, jestli jsem viděl, nebo jestli jsem neviděl, ono je to právě souvisí s tím, že potřebujeme posunout tu hranici, prostě přelatit na tom rádiu jako na vyšší frekvence, aby jsme dokázali mnohem jemněji cítit a vnímat. A když to se vrátím k tomu, řekněme tomu černému, nebo to, co nazýváme černým, ono to z hlediska vesmíru je to asi jedno, jo? Prostě my máme tendenci, my lidé personifikujeme na černé a bílé.
Otázka je, jestli Bůh personuje, já myslím, že ne, že on je takový, jako, že tam je to v harmonii. A to je jiný téma. Tak v podstatě jako máme příležitost, máme úžasnou příležitost přeladit, zvýšit frekvence a najednou uvidět ten svět v mnohem jiných barvách. A to může být dokonce i doslova, že opravdu uvidíme i další spektra, světelný spektra. Někteří lidé to popisují, že zažívají takové věci v astrálu, že vidíš barvy, které si jinde neviděl. V tomhle světě je nevidíš. A najednou vidíš barvy, které zjevně existují, ale naše smysly, ty materiální smysly, nedokážou interpretovat. A uvidíš věci, které tvoje oči nejsou schopné vidět. Najednou vidíš a vnímáš realitu, která je mnohem bohatší. Najednou ten Matrix se opravdu začne rozpadat na fragmenty. A najednou vidíš, že prostě to má tu strukturu, že prostě to je jako velmi jako členitý, že tady je spousta kolem nás bytostí, že my si tady spolu povídáme a za náma tady není jenom ten strom a to pozadí, který vidíte. A že tady taky koukají přes rame a říkají, o čem to tady vykládají. A to není... To tak. A že je to třeba důležitý a zajímavý, že to vzbuzuje pozornost. A ono to je důležitý. Ono to je důležitý, aby jsme si uvědomili, že opravdu jsme tvůrci svých životů. No dobrá, tak to trošku odbočíme tedy. Já se k té linii pokusím vrátit a teďka teda navázat na Sueného a povzbudit nás teda všechny, že ta práce na sobě, aby jsme dokázali žít uvolněně a tudíž vidět do těch vyšších sfér vědomí, kde je, když to hodně zjednoduším, taková skutečnější pravda, že se to opravdu vyplatí. Tak to povzbuzení, ty dary toho vyššího vědomí můžou být prakticky nekoneční i za hranicemi naší fantazie. Mm-hmm. Už jsme se o tom občas bavili v těch příkladech z minulých dílů. Jo, například někdy, když jsem byl hodně šťastný, uvolněný, viděl jsem energetická těla lidí. No, když by tenhle dar nám byl dán všem, a to právě nám ty Vánoce můžou poskytnout, že když otevřeme srdce, staneme se skutečně jako tím teplem rodiny pro sebe i pro ostatní, tak jsme tomu neskutečně blízko. Jsem viděl energetická těla lidí, tam je napsáno všechno během zlomku sekundy. Během sekundy znáš toho člověka i líp, než on se zná za celý život. Uváděl jsem tady příklad s rakovinou mé matky. Jo, a tak dál. Kdyby jsme se dokázali takhle uvolnit a dosáhnout aspoň téhle úrovně vědomí, tak bychom ten covid nepotřebovali během pár chvil, protože bychom všichni znali ty důvody, čím si o něj koleduje každý z nás, nebo ten druhý a tak dál. Jo, dokážeš si na dálku prostě se naladit na člověka, s kterým máš mít třeba důležitý jednání, klíčový jednání, že jo, třeba o celoživotním tvém díle. No a cítíš, jestli v tu dobu mu volat nebo nevolat. Jo, takže to může zachránit v podstatě tvoji celoživotní práci, pinožení se a tak dál. Jo, to jsou neskutečné věci. Dělali jsme takový srandy, jako že jsme se třeba naladili na podlahu, jestli to kamarádce, jestli unese akvárko, jo, nějaký obrovský teda, jo, několika tunový. No a takhle bychom mohli pokračovat dál a dál, jo, takže tím bych vás chtěl zase povzbudit nejenom do práce na sobě, ale do toho, ať se do těch Vánoc pohroužíme tak, jak skutečně vznikly a s tím darem, který je pro nás zkrátka připraven. No a jsme tady mluvili o tom, co já nazývám kontinuum, neboli to, čeho je naše planeta a lidstvo součástí, což je, že jo, Suené dobře reagoval, protože to je především jeho parketa, tak nejenom, že je tam větší jemnost, harmonie, láska všude kolem nás, ale je tam i jeden základní princip, který na téhle planetě, už jsme ho trochu zmínili, hodně chybí a ke kterému nám právě taky dávají Vánoce, příležitost se vrátit, ale ne jenom krátkodobě. Že máme tu možnost ho v sobě žít víc. A ta motivace je veliká. No, místo toho, aby jsme furt nosili roušky a dělali nesmysly, které nám přikazují v televizi, tak opravdu je v naší moci, aby ta doba a ta nemoc se změnila a odešla velmi rychle. Jo, tak ten princip, který je všude kolem nás, je právě ten, že ať už jsou to jakékoliv bytosti, tak oni už vědí, že to, co dáváme, tak tím se stáváme. Jo, to je velmi zásadní věc,
Co tím mám především na mysli? Lásku, co dáváš, tak to jsi ty. Na kurzech, to především na těch našich kurzech vyšších úrovní, to téměř každý z nás měl příležitost prožít. A to je to hlavní, co všude kolem nás je. A na naší planetě to téměř není. Jo, ať už o tom víme nebo nevíme, jo, ať už to máme v podvědomí, ty naše srdce jsou oproti tomuhle principu neskutečně moc uzavřená. Jo, jakmile, a nejvíc je to vidět v té finanční oblasti, proto právě taky moudře ten dar té nemoci postihuje v podstatě i náš ekonomický a finanční systém, aby v nás mohl zemřít, aby jsme se i v tomto aspektu přerodili v lidi, že to naše srdce je hodně uzavřené a když dostaneme, ať už je to cokoliv, nějaký dar krásy, lásky a tak dál, ale především je to vidět na těch penězích, jo, že když máme příležitost udělat nějaký obchod a tak dál, tak zkrátka máme tendenci si ty peníze nechávat pro sebe. Jo, to naše srdce je dost zavřený. A z toho se právě máme hodně vyléčit. Na celoplanetární úrovni je to vidět jasně, že dáváme přednost ekonomice před planetou. A to už ta planeta nechce vůbec. Jo. To jsou ty naše zavřená srdce. Jo. A právě proto nám ten dar té nemoci byl dán, aby taky, to je jeden z těch darů, v nás mohl zemřít tahle chamtivost. Až konečně v nás zemře to, že nebo jinak. Když už nebudeme mít o co přijít, tak se nám ty srdce konečně otevřou, ale k tomu dojít úplně nemusí. Jo? Ono často stačí, když už se to děje, že si skrze tu inflaci a tohle, no přesně, jo, děkuju. Nemusíte zemřít, abyste prožili nějaký vlastně velmi hluboký emoční zážitek, který vás dostane do změny stavu vědomí. Nemusíte mít zážitek blízké smrti, a abyste jako pochopili, jak to jako tam funguje. Prostě se tam můžete dostat jiným způsobem. Změněný stavy svědomí nejsou jenom otázka nějakého traumatu. Že proto nás ten dar té nemoci také ve svém důsledku začíná strašit, že nám ty finanční systémy můžou zkrachovat, aby jsme se začínali smiřovat s tím, že žádné peníze a majetky mít nebudeme, že o to přijdeme a tím pádem ta zavřená srdce, ta chamtivost nás může zemřít a můžeme se, aniž by se to stalo, možná se to stane, možná ne, ale můžeme se konečně otevřít tomu, že co dáváme, ale nezištně. Jo, to není tak, že teďka to vezmeš a dobrý, já mám 50 000 navíc, tak ti to dám, ať teda to srdce otevřu. Asi to není, že? No, právě proto to tak bolí, to, co se teďka děje. Že jo, no. Takže... Ale to pochopení, že jako nemusí strádat a proto, aby si poznal, to je taky důležitý. Že nemusíš trpět proto, abys prozřel. No, to je právě... Už jenom to uvědomění si, že by si mohl trpět, může být tím spouštěčem toho, že si uvědomíš, jo, tohle by se ve mně mohlo dít, tohle se ve mně nějakým způsobem rezonuje, protože ty zase mluvím z pozice konsteláře, protože si přesně vybavuju ty situace v konstelacích, které jsme kdysi před lety, kterých jsem byl svědkem, když jsem byl na výcviku u Jana Bílýho, tak přesně ty situace, kdy někdo řešil nějaký téma a měl strach, protože to měl v rodové linii, protože to začali třeba jeho předci. A jemu se to manifestovalo, ale uvědomíš si, že už jako nemusím, že už to můžu pustit, že už vím, jaká ta bolest je, protože naštěstí se mu to ještě nemanifestovalo, řekněme, do fyzické formy, do nějaké nemoci. Tak najednou ta nemoc, která už byla takhle, jako už se blížila, už tak na ně takhle vzdáleně mávala a říká, ale mě už to tady nebaví, já jdu pryč. Sveny, ty to říkáš moc hezky, no, to je právě cesta těch mých kurzů, že věřím, že ne všechno musí jít prostě vždycky přes bolest. Nemusíš to vyhnat do extrému, jo, prostě nemusíte skončit se zlámanými kostma, jako to měl třeba Klement z Kuby, že jo, který si přerazil páteř a pak teprve začal jako duchovně pracovat a dneska sjíždí svět a vlastně inspiruje další lidi k tomu, že můžeš pracovat se spiritualitou a že dokážeš dělat zázraky. A baví samozřejmě i pány doktory tím, že říkají, vždycky zrenguinují páteře a zjistí, že má přerušenou míchu a stejně funguje a chodí. Oblíbená hláška, ale počkejte, pane, vy byste neměl chodit, jako vy jste v pořádku. Nádherná inspirace.
Jo, a jiní by se mohli tady samozřejmě k tomu připojit. Takže žijeme ve světě, který nás nutí jako se dostávat do jakési extrémní temnoty. A znova mám pocit, že jest nám nabídnuto a že k tomu ten svět jako momentálně jako nahrává. A stejně tak jako před mnoha lety v roce 2012, 21.12.2012, teď máme, Nádherný datum, no. Teď to máme otočený, teď máme 2021. Zajímavé, ty číslice jsou prohození. Tak tehdy jsme se bavili o konci světa, tak ono šlo spíš jako z pohledu majského kalendáře o konec určitého cyklu. Začátek nového cyklu. A já myslím, že to působení toho nového cyklu opravdu tady je. A když se podíváte na cykly jako vesmírný, nebo jak to je říct, věky, říká se tomu věky, nebo uherský rok, by se mohlo použít slovo, což je takový cyklus, kdy obíháme naše sluneční soustava, opisuje ještě nějaký jako kruhy okolo galaxie a tak dále. Tak v rámci tohohle cyklu tak je tam něco, čemu se říká stříbrný věk, doba temna, a pak je tam stříbrný věk a zlatý věk. Tak my se posouváme vlastně procházíme tou počáteční fází stříbrného věku, to znamená už jdeme jako do plusu. A dále v horizontu máme ten zlatý věk. A já jsem teď nedávno koukal na jedno video na Gaia TV a myslím, že tam byl Bill Carson, to je jeden z takových lidí, kteří se zabývají historií Sumeru. A říkal, no ale my už žijeme, prostě prožívám, protože to je nějakých 36 000 let, se to opakuje. Tak podle některých už žijeme jakýsi 5. věk, kde znovu se jako dostáváme do toho zlatého věku. Ale nikdo neříká, že musíme zase spadnout. Já mám pocit, že máme teď nějakou jako výjimečnou situaci, že tady ještě je jeden obrovský cyklus, ten vesmír je cyklický, jako ten nikdy podle mě nebude jako statický. Takže je tady ještě jeden paralelní cyklus, který má mnohem větší přesah nad těma eonama věků, který říká, že teď máte příležitost, co vaši předci neměli. A proto oni upadli do zapomnění a do té temnoty. Ale vy máte lidi teď geniální příležitost si vzpomenout na svý předky, opřít se o ně, o jejich vědomosti, o jejich know-how a přehodit výhybku. Změnit směr a najednou zůstat v té pozitivní energii mnohem díl. Nejenom jeden cyklus, ne jeden půlcyklus, to by nebylo jeden cyklus, protože jeden cyklus je včetně té temnoty. Ale mnohem, prostě třeba miliony let. A to už je prostě, ono i tak je to pro nás protože jsme zblbli s tím, že jako žijeme jenom nějakých 100 let, ale to už je zase trošku jiná pohádka. No super, no, pojďme to říct, jo, teda co nejstručnější a nejjednodušší, to je všechno jsme to vzali, že jo, tak jako důsledně, svědomitě ze všech stran, ano, jo, tahle doba je obrovskou příležitostí, dokonce bych řekl snad i nutností, už aby jsme se probudili, spali jsme dlouho a ty Vánoce, nepodceňujme, jo, je to skutečně ohromná příležitost to skutečně udělat, prožít, to, co se po nás chce, jako opravdu, když se probudíme na jistou úroveň a není to daleko, tak do rána tady můžeme mít od všeho pokoj. Jo, není to tak daleko. A ty Vánoce jsou obrovskou příležitostí, aby jsme to udělali, protože přesně ty Vánoce jsou časem srdcí, lásky, tepla domova, což je přesně to, co se po nás chce, aby jsme žili. Aspoň trochu kontinuálně, nejenom na ty Vánoce. Na ty Vánoce to můžeme ochutnat. Přesně tak. Každý z nás může poznat, ucítit nebo uvidět tu pravdu, která se po nás chce, aby jsme ji viděli a žili. A je to tudíž ne příležitost, ale obrovská příležitost se zkrátka ponořit skrze Vánoce, který nám přesně to, co máme žít, nabízejí, uvidět to, pochopit, že tohle je to ono, co nám ta nemoc a všechno kolem přinesli za příležitost a žít to. No. Jinými slovy, na Vánocích je vlastně to takový jako paradoxní čas, protože to je jeden den v roce, kdy lidi jsou... To je zajímavá myšlenka. No ne, protože je to jeden den v roce, kdy jsou lidi ochotní na sebe být milí. Jako z principu. To si řekl krásně. Jo, prostě programově na sebe budeme milí. Jo. Jo, protože je to tak jako zvyk. To je hezky řečeno. A to, co můžeme udělat, je nebýt jenom programově,
aby právě, co nejvíc doopravdy, aspoň co nejvíc. Jo, to znamená z jakéhosi úzusu bez jakési hlubší myšlenky učiníme probuzené vědomí. Milující vědomí. A nejenom jeden den. Začneme na Vánoce a skončíme příští Vánoce. Neskončíme příští Vánoce. Jdeme dál. No a to je právě tam, nás to nepřišlo. To se vždycky s klukama ve fitku smějeme, že když tam jdeme, že po novém roce, tak jsou všechny přístroje plný, všichni mají ty novoroční předsevzetí, druhý den už je to něco lepší, čtvrtý den už jako se dá na těch přístrojích najít volné místo a další týden už tam zase na my. No přátelé, já myslím, že to budeme posilovat jako pravidelně, protože my se tady nevidíme určitě naposled. Takže vám to budeme připomínat a nejenom s Tomášem, ale s dalšíma hostma, který se těší na vás i po novém roce. Včetně Alex, s kterou jsme se domluvili, že budeme vysílat to opravdu pravidelně. A věřím, že ty se přidáš též. Už to vysílá. Ano. Bude sranda. No. Bude sranda. Hluboká. Protože i vy hlasujete super, chci další díl, tady jsem zase vyrobil anketu, takže určitě hlasujte. Přátelé, pište dotazy, já sice teď jako se tvářím, že vás nevidím, ale já vás vidím. Mm. A já taky. A určitě na ně budeme reagovat. Chceš to nějak ještě jako uzavřít, tuhle pasáž, že bychom pak povídali, reagovali? No, je to potřeba, že jsme zhruba v půlce, dá se to zkrátit, ale je to potřeba nějak učesat, dokončit a tak dále. Pojď, půjčil bych ti hřeben, já jsem ho nechal v koupelně. Tak aspoň virtuálním hřebenem, prosím tě, učesej to, co jsme tady nakladli zatím. Jsme tak nějak probrali tu nejvyšší úroveň toho daru, který nám dle doba nemoc přináší a jak se toho můžeme dotknout a využít toho právě na Vánoce, aby jsme tu nejvyšší úroveň, kterou já jsem schopný vidět. To znamená to, čeho jsme jako lidstvo a planeta součástí. A aby jsme tuhle úroveň uzavřeli, lásku, nebo cokoliv, co dáváš, radost, moudrost, jo, co dáváš, tak to jsi ty. Nádherný princip, který jsi schopný vnímat, když jsi skutečně uvolněný. Jo, a právě zase, pojďme prosím využít ten dar těch Vánoc, jo, kde to, ať už obdarováváš kohokoliv. Jo, ten nejsnažší příklad, kdy to můžeš prožít. Že jsem zažil prostě, že když někdo uvažuje, kolik mě to stálo, já jsem těch dárků dostal míň za míň peněz. Jo, to je přesně opak toho, co můžeme prožívat, nebo co bychom měli prožívat. A dopřeji si tu chvíli právě opačnou, že když někoho obdaruješ, a jsou to tvoje děti, u kterých je to nejsnažší, jo, jak vlastně prožívají tu radost, kterou si jim věnoval ty ostatní. Dovol si vnímat ten nádherný proud z toho stále víc a víc otevírajícího se srdce a uvědomovat si, že to skutečně takhle funguje, když se člověk stává skutečně sebou a člověkem. A čím větší láska skrze tebe proudí, ať už je to ke komukoliv, k těm druhým doma, tím víc se jí stáváš, tím víc jí prožíváš, tím víc tu nádheru vnímáš sám. Pokud si samozřejmě tady nerozvineš úplně jiný myšlenky, který ti to začnou blokovat. No, takže tohle to je všude kolem nás a proto nám to přišlo, protože my svým způsobem, že jak se tady chováme, jak tu žijeme, tak i jakoby zdržujeme to kontinuum, který zase nám naopak jako nás neobvinuje z toho, že zdržujeme, ale zve nás k tomu, k té nádheře, kterou prožívají všude okolo. No a zase naopak zrcadlově na té naší lidské úrovni. Tak jsem rád, že to neříkám sám, že jsem to slyšel například od Ledvinky, že jo. Kdo se bojí téhle nemoci, ten se v podstatě bojí života a Otce, Boha. Jo. Ale nejdůležitější je si uvědomit, že tohle je často podvědomí, jo. Že kdo v té nemocnici trpí na tuhle nemoci, řekne, já přeci žiju rád a tak dál, houby. Jo. To prostě do našeho podvědomí je to ohromná práce tam vidět, zahlídnout, co tam máme. A já když pracuji s lidmi, tak vidím, že obrovská řada z nás, troufl bych si říct, že to má většina z nás, na jistý úrovni podvědomí vnímá ten život a je to logický, je to lidský, jakou bublinu, která tě obklopuje, která číhá,
kde prostě na tebe něco vymyslí. Jo, bolet by ne, že jo, každou chvíli nám může přijít tamhle dopis finančáků, tamhle prostě faktura, teďka energie, tohle. Jo, ta naše mysl docela logicky tu statistiku má a v tom podvědomí si to ukládá, ano. Jo, ale to není to, co prostě je nám souzeno žít. Tenhle dar právě přišel proto, aby jsme se probudili v ty spokojenější, uvolněnější, dospělejší, vědomější lidi. A právě proto platí to krásný rovnítko, kdo se bojí téhle nemoci, ten se bojí života. A když vezmu příklad každého člověka z nás, tak ta nemoc funguje velmi podobně jako ty byliny, o kterých jsme se tady bavili. Ona v podstatě čistě technicky zesiluje proud života v tobě. Ten proud života v tobě naráží na ty naše vnitřní bloky a ty buď můžeš dokázat vidět, uvolnit se do nich a tudíž si ty zásadní vyčistit, ty, které nás právě oddělují od toho krásného lidství, od toho otevřeného srdce, anebo holt se do nich neuvolníme a pak trpíme čím dál tím víc, dokud to nějakým způsobem nedokážeme. Jo, takže to je to, co se na technické úrovni děje. Možná jsem měl z začátku trochu říct, odkud tohle všechno vychází, že já nevím proč, ale nějakým způsobem mi byl dán ten dar, že tohle prostě vidím. Když tohle šílenství začalo, tak já byl 14 dní v Ekvádoru na intenzivním šamanském výcviku a tam, aniž bych o tom covidu něco tušil, jsem ani netušil, co jako napadá. Jo, tak tam mi chodili jeden vlet za druhým. Proč to přišlo? Co to má za význam pro každého z nás, pro planetu? A od té doby jsem s tím tak propojený, že je to jako často, když třeba koukám na ty zprávy v televizi, že jako dole mám tu obrazovku televize a nad tím mám tu obrazovku před sebou, co se skutečně děje. Jo, to jsou dvě úplně jiné věci. Takže prostě jsem s tím nějakým způsobem propojený a mám nějaký dar, tuhle skutečnost prostě vnímat, vidět a je to úplně jednoduchý. No a teďka tedy konkrétní ten návod, který nám může pomoct nejenom s touhle nemocí, ale i v životě, protože ten covid nás v podstatě zve do života a čistí v nás ty věci, které nás od něj nejvíc oddělují. Jo, a já dobrovolně přiznám, že když se koukám na televizi, tak to kolektivní vědomí, o tom je tak, ta hypnóza už je tak silná, že, a to se mi stalo několikrát, přátelé, že když koukám na ty zprávy třeba půl hodiny na tu masáž, tak skutečně to, co se domnívám, že se děje, je, že člověk se propadá do té kolektivní hypnózy, do toho kolektivního vědomí, kde je těch nesmyslů už tolik, že se začíná stávat její součástí a tím pádem mě skutečně fyzicky začíná bolet na plicích, pak začínám vychrchlávat a pak se objeví ta panika mysli. Ty vado, jestli já jsem to vážně dostal, to je hrůza. A když bych tohle nezastavil, neuvědomil si, že jenom načítám kolektivní vědomí, neuměl se sebou aspoň takovýmhle způsobem pracovat, tak si opravdu dokážu představit, že za chvíli skončím na jipce. Takže skutečně zdůrazňuji, že ten, kdo kouká na televizi a neumí se sebou nějakým způsobem pracovat, tak pro ně je to smrtící zbraň, aniž to nějakým způsobem chytne. Ale na druhou stranu, prosím, to světlo naděje, že já jsem tu nemoc taky jednou dostal a zjevně z toho důvodu, abych si potvrdil, že skutečně všechno to, co mi o ní chodí, je pravda. A zažil jsem na ní pár jako nepěkných chvílek, především když jsem sledoval jednání vlády, tak jsem pak na 20 minut skutečně udělal tak blbě, že jsem měl pocit, že to se mnou sekne. Ale ta cesta ven, a to je právě i návod na šťastnější život, je zastavit, což je samozřejmě velmi těžký. Jo, ale všechny ty techniky osobního rozvoje to trénujou. Samozřejmě u nás na kurzech. Zastavit tuhle spirálu mysli, kterou jsem naznačil. Ježiši, to je hrůza, mě tlačí na plicích a motá se mi hlava, já to mám, co se mnou stane, to je konec. Jo, tak skutečně tady tím můžeš okamžitě a rychle tu nemoc zhoršovat, že se domnívám, že ty lidi, co končí na jipce, právě propadnou, což je pochopitelný. Jo. Není to snadné to zastavit. Já úplně to chápu. No, tak tuhle spirálu mysli zastavit a je to náročný, ale dá se to jít co nejvíc k sobě. Mm-hmm. Ať už do pozitivna nebo do čehokoliv jiného. Uvědomit si, že svým způsobem veškerá negativní energie je jenom iluze. Že všechno je láska. Tohle to má zase spoustu úrovní. Ta nejužitečnější úroveň, nejúčinnější bylo, která mi to v podstatě, dá se říct, vylečila velmi rychle. Tady ty křeče, který jsem měl asi 2x nebo 3x,
že jsem se skutečně skrze ten svůj prožitek, že mě k sobě pozval už jednou, odevzdal do náruče, což se samozřejmě lehko řekne, už se to udělá. Jo. Já jsem to dokázal díky tomu, že ten prožitek mám a že vím, že to, čeho se nejvíc bojíme, ta smrt, někdy bolestivá, je největším darem. Takže jsem se jakýmsi způsobem, který se nedá popsat, předáváme si ho na kurzech, odevzdal do té náruče boží. A ty příznaky té nemoci mě, nevím, to jsem neměřil, dá se říct prakticky okamžitě opouštěli. To člověk viděl, jak tady se místo těch křečí objevuje to krásno a jak je člověk smířený s tím, co se stane a děj se vůle tvá skrze tělo mé. Ale hlavně je důležitý zastavit tu zničující spirálu mysli, uklidnit se, uvědomit si, že ten problém není větší než ty, že ty rozhoduješ a aspoň si navodit nějaký pozitivní myšlenky, jo, který si budeš třeba jako mantru opakovat. Já jsem zdravý, jsem v pohodě, je to iluze, cokoliv ti pomůže. Jo, vlastně nasměrovat je místo té negativní spirály do pozitivna. Nejlépe k tomu odevzdání do rukou boží, OK, děj se vůle tvá. No, což to je nejenom praktický návod na tu nemoc, ale i nejpraktičtější návod na život. No, tak pro lidi, kteří jaksi s osobním rozvojem nikdy políbený nebyli, tak je to v podstatě nic neříkající, ale pro spousty z nás to může být přesně to, co... Je to tak, že samozřejmě pro lidi, kteří nikdy nepracovali se svým vědomím, nejsou na to zvyklí, nejsou k tomu vychovaní, nikdy v tom neměli jako nějakou aktivní činnost, tak tyhle slova, nebo to, co říkáš, mi bude připadat, jako, že je to prázdný, že to tady plácáme za ptákoviny. Ale ono se ukazuje, že... Já už jsem totiž něco podobného jednou vysílal, ale bylo krásný, že v těch vodách těch lidí, kteří na sobě pracují, tak tam byly obrovsky pozitivní komentáře. Když se to postupně začalo sdílet tam, kde o to nemají tušení, tak tam to prostě nedokážou prostě pochopit, uchopit, protože čekají, teď udělej tohle, teď si nasad troušku, teď si nasad skafandr, no a to prostě není to, co se po nás žádá. No. Jo, je to ono, jo, prostě ono to odpovídá tomu, čemu jsme už tady jako věnovali pozornost. Je to úroveň nějakého naladění, úroveň otevření srdce, úroveň otevření mysli, úroveň otevření sebe sama vůči Já to říkáš hezky. Tomu, co je v nás a kolem nás. Jo? A najednou zjistíte opravdu, že se dá ovlivňovat vědomí, ovlivňovat tělo, procesy v těle, že dokážete opravdu s pomocí myšlenek a pocitů ovládat to, co se ve vás děje a že je to naprosto přirozený. A kde jaký šaman by vám řekl, včetně tohohle z toho šílence tady vedle mě, že to je, tak to je. To je normální fyziologický nebo energeticko-fyziologický proces. A kdyby tady seděl Honza Šula, tak, že jo, to je lékař, tak tento i ve svých přednáškách, který máme zaarchivovaný na nastup.cz, když tam zadáte Jan Šula, jak to tam i vysvětluje, že je to měřitelný, jako fyziologicky měřitelný, jo? Že energie odpuštění je velmi silná energie a je to vlastně myšlenka, jenom pocit, jenom prožitek. Ale a to zase můžeme využít na Vánoce, kde v podstatě vnímáme, tak, že všechno, co jsme si, je odpuštěno. Jo, odpouštějme na Vánoce, úžasný. Jo, že v momentě, kdy dokážeme odpustit, tak je to dokonce se mění struktura krve. Jo, je to měřitelný. Jo. Wow. Jo, což mě fascinovalo, jsem říkal, energie, jako prostě princip odpuštění ovládá tvoji fyziologii a je to měřitelný. Už teď se stávající technologie a není to žádný švindl. Nepotřebuješ za to žádný jako necertifikovaný přístroje, který bys někdo zbastil v garáži. Ale můžete si nechat udělat rozbor krve před odpuštěním a po odpuštění. A porovnat to. Jo? A zjistíte, že to má jinou kvalitu. Což mi přijde úžasný. Prostě pokud jste někdo velmi pragmatický, tak i takhle se na to dá jít. Děkuju. No a zdá se, že těch úrovní a těch témat je ještě mnoho, tak je pojďme jenom jednoduše shrnout a pak bych navrhoval jít třeba k vašim dotazům, za který moc děkujeme. Čili na úrovni člověka tě to zve k tomu, aby si se probudil do své pravdy a přestal se bát života.
Jo, kdo se bojí té nemoci, bojí se života, bojí se Otce, Boha. A k tomu právě můžeme krásně využít Vánoce. Na úrovni planety ten dar přišel a lidstva přišel proto, aby jsme si uvědomili, že ona je naší matkou, že ona nám dává všechno, co potřebujeme a že my ji už dost ubližujeme. Především s tím zaměřením na ekonomiku, že on se to nějak vsákne, hlavně si ještě něco vyděláme. Takže to je ta další úroveň, kterou nám ten dar nabízí, aby jsme to viděli a probudili se do toho. No a ta nejvyšší z hlediska toho, do čeho jako planeta a lidstvo patříme, je ta větší jemnost, láska a především ten princip, co dáváš, tím se stáváš. Především mám na mysli lásku a otevřená srdce, takže proto v nás má zemřít ten ekonomický systém, ta touha po majetku a otevřít se tomu prakticky opaku, než to, co tady doteďka vytváříme a právě to je ten dar Vánoc, kde všechny tady ty úrovně v podstatě jsme schopní v sobě zažít, prožít. Jak si krásně říkal, že na Vánoce je nám dáno ten dar si odpustit, ať jsme si, co jsme si. Prožívat skutečně lásku s těma obdarovanýma, těšit se z toho, jak rozbalou ty dárky, jak si ty děti a ostatní, že jo, jak si děti pod stromečkem hrajou s těma dárkama, no a přeci, že jo, uvědom si, už za 2 dny nás to čeká, jak si to můžeš opravdu užít, vědomě užít do hloubky. Nejenom, že si řekne, že teďka jsem se předl kapra, ona už se blíží půlnoc, ale vlastně ponoříš se do toho přítomného okamžiku, to znamená do radosti těch dětí, kterou s ním zprostředkoval ty, a tu radost, kterou oni tam budou prožívat, tak tou se stáváš. A tenhle princip si můžeš vzít do života. A to je ten lék. Ne Himbajs, tamhle ta vakcína nebo tohle. No, ty mají jedině ten efekt, že nás spolehlivě postupně odpojí od všeho na fyzický. Jsou to takový velmi šikovný odpojovače, no. No, a tak dále. To bych nechal jiným. Dobrá. Něco jsem k tomu ještě měl vtipnýho, ale třeba si vzpomenu. Přátelé, já myslím, že po hodině našeho vibrování a vysílání, věřím, že velmi příjemné energie, pojďme věnovat pozornost i vám. Já si tady dovolím umout se hned první otázky, která mě zaujala, protože to trochu navazuje na to, co tady jsme povídali s Jarkem Doleželem, takže odkážu Renatu, která se ptá, mám doma kosti dědečka a manžela, dávají sílu. A Jarek tady vyprávěl v předchozím vysílání, když tak se na to podívej, o tom, že existují domorodé kmeny, které uschovávají své předky tím, že je zahrabávají jako do základu svých domů, nebo že je sušej na podkroví, bychom řekli, svých chatrčí. Jednou za čas je třeba vytáhnou a slaví s nima Nový rok, narozeniny. Prostě dávají jim úctu a je to zase o tom, že berou to tak, že jsou součástí, že i když tady fyzicky nejsou, tak něco po nich tady zůstalo. Takže jako dávají tu sílu tomu kmeni nebo tomu rodinnému klanu. Tak pokud to máš takhle, tak já myslím, že je to v pořádku. Co ty na to? Tak tady se rád přiznám, že o tom moc nevím a nic moc mě k tomu nenapadá. Mě v 6 letech zemřel otec a pamatuju si, že jednou jsem dělal takový nějaký rituál na to, aby se odpojilo všechno, co se jako odpojit má. A ten mi výrazně pomohl, jo, že pak jsem se v životě cítil úplně jinak, že u otce jsem vnímal asi tak jistou část energie, kterou prostě se mi líbí a kterou bych rád, aby mě životem provázela. A část energie, který byl jeho dar, který prostě přijmout nemusím. No a tohle jako uvědomění pro mě bylo důležitý. S předky jsem několikrát jako nejrůznějšíma způsoby pracoval a jsem vnímal, že jako je tam obrovský proud podpory a energie. Je zajímavý, jak jsi říkal, proud lásky. Asi je to taky v úrovních, protože stěží nám můžou tam odsaď posílat něco jiného než lásku. Jasně. Nicméně tam bylo taky několik poselství a několik takových věcí, nebo jedna zásadní, kterou jakoby nikdo z mých předků zlomit nedokázal a jako já tu příležitost dostal.
Tak jsem si říkal, to si na to taky nemohli dát někoho jinýho. To zase však vypůjčím příběhy z konstelací, jako několikrát se tam řešilo téma, že proč zrovna já? Jo, teď nevztahuji na sebe, ale cituju některé z frekventantů konstelačních seminářů, se tak jako lamentovali nad tím, proč moji předkové jako prostě řešili nějaký průsery a teď jako já jsem teda na tom týlu a jako já jsem to vyfasoval nebo vyfasovala a jako já to teď tady řeším za ně, jo. Tím tady dokonce chvíli vyčítala, že, jako, že proč ty, já nevím, babička, prababička nebo pradědeček, proč vy jste si to tam nějak jako neúkolovali a teď já z toho mám prostě trauma životní. No, odpověď je velmi jednoduchá. Oni k tomu neměli prostředky, oni neměli to vyšší vědomí, který se v nich neprobudil, protože byli prostě ve své době, která k tomu nenahrávala, prostě nebyla to kolektivní vědomí, k tomu nenabízelo prostředky. A my jsme se dostali do fáze, tato společnost, že máme konstelace, že máme semináře, že máme možnost meditovat. Že i v tom západním světě... Máme tady pojistky, o kterých jsme mluvili minule. Ano, máme tady ty pojistky. A to nejsou ty elektrické. Nejenom ty elektrické. Který oni neměli, nebo měli, ale nevěděli, že je mají. Jo? Takže najednou my můžeme změnit minulost a transformovat naši přítomnost a posunout prostě se do budoucnosti, která je mnohem optimističtější. Jo, protože to je taky vlastně to kouzlo toho kvantového vesmíru, že my dokážeme jako se vrátit v čase ve svých představách, ve svém vědomí a přeměnit, co se stalo. Vytvořit paralelní realitu, na které se to odehrálo jinak. Tím pádem, když změníte to klasický problém paradoxu měnění času v minulosti, když změníte příběh v minulosti, tak se najednou ten svět začne i ve vaší přítomnosti, ve vaší budoucnosti zase přetvářet jiným směrem. Ale rád prožívám právě při přechodu uhlíku nebo střepu. Jo. Ono je to téměř jako nepředstavitelný. To, co tady Honza říkal, že by to šlo v praxi, ale měl jsem asi to štěstí, že hnedka poprvé, když jsem přešel střepy, tak když jsem si pak jeden na památku nechal v kapse, tak jsem se doma, už jsem zapomněl, že ho tam mám, že ho v kapse, tak jsem si sundal ty kaloty, nebo co to bylo, jsem se o ní řízdul a v tu chvíli jsem si uvědomil, ty vado, to řeže, to hrozný, co to střepy, já jsem se musel pořezat. A v tu chvíli jsem cítil v nohách jako řezný rány, strašně to bylo, že už jsem začal po bytě téměř kulhat a přesně jsem si uvědomil, že to je ten princip, co si říkal ty. Říkal jsem, tak a teďka to probádám, jo. Teďka mám příležitost jako zjistit, jestli to skutečně funguje. Jo, v té mysli se mi dařilo přepínat. Vím, že jsem se nepořezal, já vím, že jsem to přešel. Wow, bolest byla fuč. Jsem se zase připomněl ten prst krvácející, nebo jsem se nekoukl. Vádo, to byly střepy, já musím být úplně rozřezaný. Už řezný rány. Takhle jsem si právě vědom si tohle principu, jsem si říkal, já to musím probádat a snad 1,5 hodiny jsem si to takhle v hlavě přepínal, bych to opravdu probádal. No a dá se to v praxi krásně použít, že jo, i třeba po uhlících, když se, že jo, třeba nějakým způsobem popálím jemně, no tak taky, že jo, si uvědomit, hele, s tím máš zkušenosti tohle. Seš v pohodě, popálený nejseš. Ty jo, ti to pálil jak děs a ty nohy přece pálej. Jo, a skutečně tady je to mindset, v okamžicích jako v praxi vnímám, že ta kauzalita, ten lineární tok času se vytrácí a že skutečně začínáš šahat do těch vyšších úrovních vědomí, kdy přestává existovat čas a dá se to využít. Metoda, jak si tohle vyzkoušet a mluvím taky ze svý zkušenosti je, jo, když se do něčeho bouchnete, praštíte se, udeříte se hlavou, rukou, cokoliv, tak já už jsem se dostal do té fáze toho pozorovatele, který v té zlomku vteřiny se začne jako, ne vždycky se to daří, ale většinou se mi to daří, jako říkám, tak a teď by mě to mělo bolet. Chci, aby mě to bolelo? No, nemusí. Nemusí s tím, že ta bolest není tak intenzivní, anebo že velmi rychle vymizí. A že kdybych se jako nějakým způsobem dal by se říct litoval a říkal, ježišmarja, to je bolest, tak je to o to horší. Jo. Takže to funguje. Takže to opravdu to psychické nastavení k tomu velmi napomáhá. Jednak samozřejmě můžete se ptát, jako proč jsem se praštěl, protože z hlediska synergií a
synchronicity, ono se nic neděje náhodou. Takže proč vám vesmír říká, hele, už jsem se dneska 2krát praštil do hlavy, což je asi 2 dny zpátky, jsem opravdu dělal. Furt se mlátil do hlavy, říkám. To jsem tak blbej, nebo co to přelíším? Víš, to je jak občas takový člověk... Ten... Podivu přichází zpomalit. Jo, že občas jako jedete příliš rychle a nevidíte ty dopravní značky a ten vesmír říká, hele, zpomal, zabrzdi, zatoč. Jo? A my ne. Jedu. No, tenhle princip se dá právě krásně využít, že na léčení traumat a nemocí a tak dál. Že v minulých dílech jsme si říkali, to si řekl krásnou praktickou věc, že jsem trpěl minulý rok hodně bolestivou nemocí. To byla logická, že když si mě on pozval k sobě, tak mi zase první čakra hemeroidy. No a to bolelo často snad i víc, než když mi šaman dával ty točily do očí. No, ale když nějakým způsobem se člověk dokázal tak zpřítomnit, jo, tak to odejde současně jako důvod té nemoci a v tu chvíli i fyzicky, prostě, že to má boule člověku zadku, zmizely, no, ale pak samozřejmě, když to nedokážeš udržet, což je zase lidský, tak se to nějakým způsobem vrací, ale už většinou oslabený, no a tohle taky platí o našich traumatech, že když jsi dostatečně silnej v tu chvíli přítomnej, tak dokážeš, i když máš třeba z nějakého člověka z důvodu nějakého tvýho traumatu strach, třeba jednáš s mnohem vyšším šéfem, jo, a od malička máš třeba z nějakého důvodu strach z vyšších lidí, tak když jsi dostatečně přítomný ve své síle, tak ta kauzalita přestane fungovat a pro tu chvíli tu trauma nemáš. A současně tím si ho velmi rychle léčíš. Jo, no a když to nedokážeme udržet, přítomnost a tak dál, no tak se nám to zase vrací, ale už je to svým způsobem pročištěný. To je super princip tohle. No. On nás má zkrátka rád. No. Čím blíž dokážeme být jemu každým okamžikem, to znamená se trochu odevzdat a nebrat se tak vážně, tak... Ještě jeden fígl, který jsem se naučil, který pro mě velmi funguje, jsem moc rád, že je vyslyšen, když na to přijde. No. Že občas člověk prožívá nějakou bolest nebo i nějakou nemoc. Je to, že tě třeba jenom škrábe v krku a teď si říkáš, no jo, ale já mám přednášet nebo to. Tak poprosit o odklad. Říct, prosím pěkně, pokud už to tak má být, tak jestli by to šlo třeba až za 4 hodiny, nebo až druhý den, protože teď bych velmi rád udělal tuhle práci a chtěl bych být v tom dobrý. Ale pak se tomu budu věnovat, tomu problému. Hele, funguje ti to? Já už jsem to párkrát slyšel. Ale funguje. Sám jsem se tomu trochu zasmál, že jako, jak to mám sakra udělat. Tohle to se přiznám jako... Ne, a mě to funguje. Jo, že to je pro mě španělská vesnice. Potřeboval jsem, že jo, tam, co jsme se potkali s těma bylinkama, tak potom jsem potřeboval dojet domů. A já byl ještě furt jako v nějakém procesu. Já jsem říkal, prosím pěkně, potřebuji dojet a potřebuji dojet bezpečně. To je 2 hodiny cesty. A ono to fungovalo. Já jsem dojel domů a pak teprve jako to na mě dolehlo. To se hodí. To se hodí. Takže jenom takový návod, přátelé, pro vás, pokud se vám něco děje a teď cítíte, že jste v nějaký kritické situaci, kdy jako nezvládáte 2 věci najednou, tak poprosit ten vesmír, aby vám napomohlo vlastně ty problémy řešit sekvenčně. To jsme se dokonce i učili na konstelacích zase. To je studnice, konstelace jsou studnice neskonečných možností, doporučuji. Tak jsme se učili i to, že najednou, když začneš jako řešit problém, tak najednou se tam ozve, on to začal řešit. On začal řešit svoje problémy. Tak honem, přátelé, jdeme. Jo? Teď se tam nahrne prostě obrovský dav. Problém 1, problém 2, problém 3, problém 4. A teď všichni teď jako bušejí na ty dveře. Prosím, potřebujeme vyřešit, potřebujeme, abys nám věnoval pozornost. A teď najednou se ti to roztrhne pytel, protože si odzátkoval, rozvázal, jste se tam podíval, ježišmarja, co to tam je. Tak jsme se tam bavili a říkal, jdem svým problémům, prosím vás, seřaďte se podle důležitosti, jo? Nechám to na vás.
Jo, a teď jako opravdu jsem si vizualizoval v té své představivosti, jako, že je to pak jako jak ty vrstvy cibule, jo? Že pak opravdu odlupuješ postupně a není to tak, že se ti tam nahrne všechno najednou. Protože paralelně to jako se to dělá velmi blbě. Jo, někde jsem slyšel, že že jak nás má rád, tak ze všech těch problémů, které jsou v nás usazený, takže nám maximálně život milostivý aktivuje nějakých 5, 6, 7 na jedno, aby jsme se nezbláznili. No, Bůh oddělil světlo od tmy. Oddělil či neoddělil? Bůh řekl na začátku, budíš světlo. Píše se ve Starém zákoně. No. A pak řekl ještě jednu magickou větu, že na počátku bylo slovo. To slovo bylo od Boha, to slovo byl Bůh. A ono to nejde ani tak o slovo, jako o zvuk. Na počátku byl zvuk. Existuje jistý mystický zvuk, nebo mystický. Existuje zvuk vesmíru, který skutečně jako je. To je fyzikální jev. Ten zvuk, když dokážete napodobit, tak se dějou zázraky. Já nevím, co se tímhle snažili říct, ale každopádně to, co teďka dělá, je, že nás zve z tmy ven. To, co tam odsaď jednoznačně vidět, že spousta z nás skutečně bloudí ve tmě. To divadlo Matrixu, loutkový divadlo Matrixu, v kterým žijem a nazývá se život, je nemálo potemnělý a tato doba přišla proto, aby jsme dostali velmi pěknou příležitost se ze tmy probouzet do světla. Takže my máme skrze sebe teď příležitost oddělit temnotu a vstoupit do světla. A věř prosím, že jsem pevně přesvědčen o tom a věřím, že mi to opravdu chodí samo, to, co se teďka děje. A velmi pěkně, že to, co se v televizi vysílá, je to temno. A to, co se po nás žádá, je probudit se do své pravdy, věřit sobě. A to temno laskavě, prosím, už opustit, žádá o to on, odpustit. Planeta. Opustit a odpustit. Tělo každého z nás. Už tohle nemusíme žít, tohleto nesmyslné divadlo. Už je vážně čas, spali jsme hodně dlouho. A proto je to vánoční díl, i když je to současně trochu náročný téma, ale současně, čím je to téma náročnější, tak tím větší příležitost nám ty Vánoce dávají. Skutečně, když je využijeme, tu pravou tradici Vánoc a užijeme si je, nic víc to po nás nežádá, než se nechat dotknout láskou, proto se to tak jmenuje, a užít si je tak, jak byly pro nás vytvořeny. Tak je to ten nejkrásnější lék pro tebe, pro každého z nás, pro tuhle dobu. Je to silná příležitost. Zdeněk, je to tak, že za vámi je to celé zelené? Nevím, jestli se ptá. To je tajemství. Tak to je spíš odpověď ano na tebe, na to si netroufám odpovědět. Já bych řekl, že vás necháme trošku tápat ve hvězdách. Trocha napětí. A je to na zamyšlení, jak může vědět, co za námi může být. No právě. Jako to může být barvou, Zdeňku, ty jsi dobrý. Berte to pragmaticky, je to přesně o tom pochopení, to je hezká asociace, je to pochopení o tom jako prohlédnutí reality. Jo, protože pokud uvěříme každé iluzi, hezký postřeh, tak se necháme snadno zmást. Ale když začneme cítit, co je za tím, co je za oponou, co je za touhletou vrstvou, co je za touhletou křižovatkou, rozšíříme své vědomí, tak uvidíme i věci, které jsou nám na první pohled skryty. Třeba, že uvidíme, že něco je zelený a není to červený, že jo? No, abych nás do toho trochu pozbudil. Teďka se moje kolegyně, s kterou vedeme kurzy, Míša Adamová, vrátila ze tmy, a kde samozřejmě ve finále viděla mnohem víc než ve světle a zdůrazňovala mi zase... Píše. No, super. Ahoj, Míšo. Jak moc se zbytečně spoléháme na oči, jo? A pojďme si uvědomit, že to není žádný tajemství, že jsem už kdysi četl v nějakých vědeckých knížkách, že očima vidíme jenom, nebo smyslama, pozor, nejenom očima, 2% reality. Jo? Takže pozor na to, je ve finále opravdu velmi jako chybné
už i z hlediska naší vědy, jo, když odmyslíme jako intuici, se domnívat to, že to, na co koukáme v televizi, jako pravda. Jo, tohle to je... Já jsem o tom totiž dělal už jednou prezentaci, takže o tom co si troufnu tvrdit, že aspoň jako minimálně vím, jako like, prosím vás, ne jako fyzik, aby mě někdo neuháněl. Je to tak, že my máme něco jako viditelné spektrum a ještě to naši fyzici mají tak jako, že to od do. Já říkám, tam je maličký jako disonance, já si myslím, že tam na začátku jako ty čáry je minus nekonečno plus nekonečno, nebo prostě, že to spektrum je nekonečné ve všech směrech. A my z toho nekonečna vidíme tak nepatrný úsek, že tvrdit, že něco vidíme, mi přijde takový, jak říkal pan Verech, no. Buďme vůči sobě tolerantní. Takže realita, kterou vnímáme, je velmi jako úzké spektrum a myslím, že asi si budeme teď notovat všichni, kteří jste byli ve tmě, máte zážitek, já mám taky zážitek ze tmy, že jedna ze zkušeností, kterou to vlastně dává, je, že najednou uvidíte ten svět jiným způsobem. Já jsem několikrát tady vyprávěl ty příběhy o tom, že vidíš místnost, i když ta místnost tam třeba není, nebo že se pohybuješ prostorem, nebo vyprávějí lidi, že chodíš po ulicích, které tam fyzicky nejsou, ale prostě vidíš. Jsou to tvoje vzpomínky nejspíš, nebo dokážeš pomocí remote viewing navštívit nějaké místa. A vidíš to stejně reálně, jako když my dva se na sebe díváme. Ale nedíváš se to těma očima, díváš se to jiným způsobem. Jo? Nebo vidíš bytosti, které najednou mi tam vysvětlovali, no vy nás nevidíte, protože furt svítíte. Jo? A teď mi vysvětlili, že v dávných dobách samozřejmě existovaly pro lidi normálně víly a skříci a různí divoženci, vodníci, draci. A důvod, proč se uprostřed vesnici zapalovaly ohně, tak nejenom to, že to bylo jako místní oheň kvůli tomu, že to byl jako signál nebo zdroj tepla pro místní domorodce, ale že to bylo vlastně kvůli tomu, že to světlo odhánělo nejenom živý zvířata, který se toho světla báli, ale odhánělo to zajímavé ty jemnohmotné bytosti, který vlastně nemohli vstoupit do světla, protože jsou žili v temnotě. Jo? A hlavně nedokázali být viděny tam, kde je oheň, kde je světlo. No, protože ty frekvence jsou jiný. Takže lidi, kteří byli, když jdeš po ulici, tak se furt svítí, jako kdybychom přestali svítit, najednou bychom zjistili, že ten svět je mnohem pestřejší. Takže možná i kvůli tomu máme problémy s elektřinou. Nebo tvrdí, že budeme mít problémy s elektřinou. Že konečně začneme vidět svět trošku v jiný realitě. No, je to tak, přátelé, no, spoléhat se na smysly, jenom na těch základních našich 5 smyslů je teďka opravdu už chyba, z který nás se ta doba opravdu snaží vyléčit. No. Mimochodem taková malá odbočka, pokud by někdo chtěl řešit jako energetickou situaci na této planetě, tak prosím vás, první věc, kterou bych udělal, že zhasnu na ulici. To jsou obrovský jako kilowaty energie, které se vyhodějí úplně nesmyslně. Abych zase po půlnoci rozsvítil Pražský hrad, protože když je tam temno na tom kopci, tak je to škoda. Ale oni už tam svítějí. Tak oni svítí venku, že jo? Rozsvítí venku. No, asi nějak pamatuju, že za Havla to bylo osvětlený a to pak už nějak moc ne, jako já nevím, dokdy, do půlnoci. A já si vždycky, když kolem toho jdu a vidím tam to temno na tom kopci, který opravdu ten hrad je krásný, tak si říkám, že se tomu Zemanovi člověk půjčí pár kaček, aby jsme tam neměli ostudu, ale ta nádherná dominanta, která je skutečně pěkná, tak aby tam byla osvícen. Aby tam byla vidět. Zase osvícení. Ještě k tomuhle mě tehdy zaujalo, díky, že jsi to takhle krásně doplnil a podpořil, jo, že krátce po tom, co jsem si četl v té vědecké knížce, že smyslama vnímáme jenom 2% reality, tak na šamanském výcviku nás učili, že šamani rozeznávají 49 realit, z nichž pouze jedna jediná je vnímatelná smyslama a ty ostatní pravdy reality smyslama nevnímáme. Jo. A tady mě okamžitě zarazil ten poměr, že jo, vědecký 2% ze 100, že jo, vnímáme to. No a co je těch 100%, že jo, ještě? To je to, o čem jsme si povídali teď i v těch předchozích dílech především. No hele, že jo, těch 98
2% je ten samý poměr, že jo, téměř velmi zarážejícím způsobem podobný jako 48 realitku 1. No. Já ještě k tomu si přisadím to moje oblíbené. Byl jistý učenec kemetské filozofie, egyptské filozofie, oni se říkali ne Egypt, ale jako Kemet, země Kemet. Tak říkal, že my jsme se naučili, jako, že je 5 základních smyslů, ale ono jich je... Kemetské školy říkají, že jich 360 až 360. Jako 360 dnů plus 5, 365, takže má více jak 360 smyslů. A jo, tak už jenom to, co jsme se opakovaně zmiňovali, že tak energie můžeš vnímá je každý z nás, že když se 2 lidi, to je to, co jsme se tu snažili ukázat, pohádají, no tak to vnímá i člověk, který na to nevěří, že tam je nepříjemno. Naopak, když se 2 lidi milují, tak do toho rád, že jo, jsi v jejich přítomnosti. No a taky jsme si říkali, že i očima, když jsi opravdu dostatečně uvolněný a jako otevřený, tak můžeš ty energie vidět a v nich je zapsáno prakticky úplně všechno o tom člověku, že o tom mnohem víc, než co jsi schopný poznat za celý život. Takže to je příklad několika realit, který můžeš vidět, které jsou podstatně větší, než to, co vidíš očima. No. Jakub, sleduju vše s vaším hostem a minule jste měli probírat, jak to na onom světě vypadá a mělo nám tam popsat a zatím to nedošlo. Já myslím, že jsme to tady ale probírali už několikrát. Jo, Jakube, no v jednom tom dílu to věřím je popsaný jako líp, myslím, určitě jsme se tomu věnovali. Faktem je, že jak si povídáme, tak my to často nakousneme a pak to téma změníme, to je pravda, ale myslím, že v každém díle jsme to nějak nakousli a v jednom jako dost. No, já nevím teďka, jestli ve zbytku bych to času... No, určitě to v nějakém tom díle je to taky dlouhý, no. Ale můžeme se k tomu někdy vrátit, no. Můžeme se k tomu zase někdy vrátit, znova. Ale já si myslím, jakoby, že opravdu to tady Tomáš už několikrát popisoval z různých aspektů a že když se podíváš do těch předchozích dílů, tak tam ty střípky najdeš z té skladačky. Děkuji, že tě to zajímá. Mě to zajímalo taky nesmírně, protože člověk opravdu netuší do té doby, já už si to hodně představit, ale člověk prostě neví, no. Míša se tě ptá, Tome, tvoje zkušenost s tím, jak a dle čeho se rozhoduješ? Děkuji za odpověď. No, tak jednoduchá odpověď je, že proud života. Jo, to je něco, co skutečně existuje. Často to máme i různě třeba v oblíbených filmech, že jako celestínství, proroctví, že jo, vstoupil si do proudu. Jo, to si běžně říkáme, že jo, flow, proud a tak dál. No, takže tak. Jo, a tohle je něco, co opravdu fyzicky existuje, dá se to cítit, dá se to vnímat. Jo, přesně, takhle proudí a to, co tě od těho odděluje, jsou právě že to, když mysl začíná být tvým pánem. Já tomu říkám, že ocas vrtí se psem. Jo, prostě když neukočíruješ své myšlenky a tady ty myšlenky kmitají tak, že začnou tvořit přehradu tomu proudu. No, známe to všichni, že napadne tě, já bych měl ještě tam nezavolat. A když mu nezavolám dneska, ono už je pozdě. No tak no, už ti ty myšlenky letí a mysl se stává tvým pánem, protože si je takhle rozvíjí a ty jsi od toho proudu odpojený. Jo, takže uvolnit se do tohle proudu, který skutečně existuje a dá se s ním pracovat samozřejmě podrobnější. Jo. Můžeš položit konkrétní otázku, rozhodovací právě, že jak se ptáš. Naposled jsem to dělal včera, když teďka mě čeká jedna rekonstrukce a docela nákladná, náročná a začínají tam být samozřejmě v tom problémy. No tak jsem se toho zeptal, že co mě to má jako naučit. No a okamžitě jsem cítil, že jak ten proud jde z půlky a tady, že se to začíná zastavovat o nějakou moji nevědomost, no tak jsem se kouknul, co ta nevědomost je. No a odpověď zněla zcela jednoznačně asertivní jednání. Protože ty podmínky jsem tlačený čím dál tím víc do nějaký takovýhle krabičky. Jo? No a to už ti to rozhodnutí zase podpoří, že si s tímhle člověkem tu rekonstrukci dělat, nedělat a tak dál. No, takže proud života samozřejmě ano, soucítím s tím, že když jde o někoho jako jiného, že se ti to vidí vždycky snáš, než když jde o tebe. A čím je to těžší, že jo, nejtěžší jsou pro nás většinou vztahové otázky, tak tím je obtížnější se do toho uvolnit a začne ti do toho najednou jako mluvit vnitř někde co, že jo, tvoje ego a tak dál.
No, takže není to vždycky jednoduchý, ale dá se to trénovat a ty naše kurzy k tomu samozřejmě mimo jiné taky vedou. No. Tak, pak je tady Daniela, naše moderátorka, Tome, Suene, děkuji. Tak my děkujeme vám. To je hezky, ještě 2 srdíčka, krásný. Děkujeme za srdíčka. No. Pak tady Daniela píše, jiná Daniela zase píše, já idem do tmy 19.3. po prvýkrát. Tak to ti přejem, užij si to. Snad jediný, co bych chtěl říct, že takovou postřeh, jo, že jsem tam jednou šel a to pro mě bylo velmi užitečný s uvědoměním, že když se tam bude dít cokoliv, čeho se budu bát, jo, především jsem tam myslel ve svém nitru, ne, že na mě vyskočí nějaký bubák, tak je dobrý si uvědomit, že je to iluze. Jo, a to je právě i proto je ta tma skvělá, že z mnoha důvodů, jo, ale i z tohohle, že ať ti naskočí jakýkoliv strach, tak je to prostě tvé iluze, je to to, co tě odděluje od tebe, od života. A tím pádem to můžeš krásně vidět, protože proč? Řekněme si na rovinu, v té tmě se ti prostě nemůže nic stát, pokud nejseš vysloveně totální trdlo, nepraštíš se o roh stolu. To je trochu teďka žertuju. Jo, protože ty Vision Questy a pobyt v džungli, že jo, ty pro mě byly jaksi takovou zestílenou tmou. Jo, a v tom lese a potažmo v džungli už se skutečně jako něco stát může. Jo, v tom lese byly prostě medvědi, že jo, klíšťata, nevím kde si, co si, prostě nějak tam ohrožený už můžeš být. Tam to nějakou ránost má, ale v té tmě prostě dřepíš v bezpečí a všechno, co se v tobě nebo z té tmy vynoří, je prostě iluze a je dobrý si to uvědomit, vidět jí, no a tudíž si ji můžeš zpracovat a už jí nemusíš žít. No. Odpouštět a propouštět. Odpouštět. No jo, to je vlastně taky jedno z poselství téhle doby, odpouštět. Takže, proto mi to tak připomínáš. To zrcadlení, já jsem to zapomněl. A Vánoce jsou krásná příležitost na odpouštění. No, takže snad jenom pragmatické rady. Co mě se osvědčilo je před tmou méně jíst, veganská strava určitě dobrá, půst třeba i krátký, dobrý, netahat si tam žádný elektronický hejblátka, jako žádnou muziku, prostě bejt tam jenom sám se sebou a opravdu zatemnit, zareglovat a prostě jenom bejt sám se sebou, nic víc. Netáhat tam žádné podmínky. Co jsem se naučil a dělal jsem, že jsem si vzal tužku, papír, psal jsem poslepu. Dělal jsem si poznámky. Je dobrý si vzít sešit. Mně se často stávalo, že když jsem ty stránky měl takhle samotný, že jsem si neuvědomil, která... No jasně, no, a tak dále. Sešit, jako, je na to jednoduchá technika, jak si udržet jako představu, kde zrovna píšu, že máš tlustý sešit a prostě víš, že hele, píšu na tuhletu stránku a obracím tu stránku a když tu stránku obrátím, tak už se na ní nevracím, i kdybych ji napsal třeba jenom do poloviny, tak v tomhle udržet a doporučuji nějaký propisky, který hodně dobře píšu, protože jsem takhle schopný pod mě popsat asi 5 stránek textu, 5 A4 neviditelným písmem. A bylo to vtipný, že ta lektorka mě furt... že já jsem vždycky napsal list a dal jsem to té lektorce přes předávací okýnko, jo. A ona mi tam furt spala ty propisky. A říkám, proč mi tam dává propisku, když furt píšu? A mě to nedocvaklo, jo. Takže mi tam dává propisky kvůli tomu, že ta moje je vypsaná. Ale teď prostě může zažít tolik srandy, no, i s tímhle, no, to je pěkný. Ale pojal jsem to sportovně, protože jsem říkal, aha, tak je to zjevně, protože sice to mělo být napsáno, ale už to nemělo být jakoby ventilováno nebo nějak jako materializováno do slov. Takže... Určitě větší umění je odevzdat se tomu, že to, co ti přichází, si nepotřebuješ poznamenávat, ale že to v tobě nějakým způsobem zůstane to, co si máš vzít. No, to už je vyšší level, taky jsem ho nedokázal. Něco jsem si napsal, ale celou dobu se mi to tam takhle petlo. Jo? Můžu vystoupat ještě ve hladinách vědomých, a nebo mít toho vrabce v hrsti a poznamenat si to, co teďka vím. To už je taky úžasný. To jsou vidličky, co nás čekají všechno v životě. To je paráda. Máte nějaké, kluci, tipy na to, kam jít do tmy? Já za sebe můžu říct, jsme udělali jeden pokus, že jsme si udělali tmu doma. Ale to je trošku hardcore, protože to musíte opravdu dobře zabednit. Když jsem byl u jedné kamarádky, která to dělala ve svém domečku, která na to má speciálně vybavený pokoj, ale mám pocit, že už to teď jako nějak moc nepraktikuje,
Takže nevím, jestli třeba máš ty nějaký tipy. Myslím, že... Míša teďka byla tam, kde byl Honza Rak, popisoval, že to skutečně skvělý, ale je to někde u Klatov, na kraji Klatov, myslím, ale nejsem si tak jistý a myslím, že tomu pánovi říkala Břeťa. Tož Míšu, jestli nás slyšíš, a i potom zavolám, aby to napsal do těch komentářů, aby jsme si to přečetli. Když tak poprosíme Míšu, jako ale aby to napsal nejenom do chatu, ale pod to video, protože ten chat jako může ujet. Tam jenom vím, že myslím, že Honza říkal, že to je i včetně zvukové deprivace, což už je trošku vyšší level. Je to pěkně vybavený po všech stránkách, snad myslím, že tam měl nějakou jeskyňku, je to nějak hliněný, výborně zvukově odstíněný, což je taky fajn. Takže je dobrý ztratit ten pojem o čase, ten den a noc a oni tam i nosí nepravidelně jídlo, což je dobrý, že si podle toho nemůžeš nastavit vnitřní hodinky a většinou jsou totiž slyšet kolem, že tam, kde jsem ve tmě býval, auta. Jo, a to jak si trochu vnímá, že když těch aut jezdí víc, tak kolik je. Naučíš se, jako, že teď asi jedu z práce do práce. Jo, takže tady to slyšet teda nebylo, nebo Míša říkala, bylo to trošku, ale že jako tam to bylo tak odlehlý, že ten provoz byl zhruba tak furt řídký, že se to poznat nedalo. A ta bezčasovost je důležitá. Jo, tady, jak jsme se bavili v těch předchozích dílech o bezčasové věčnosti, jak my skutečně jako lidi, je pro nás obtížný si představit, že když není čas, je to zásadním způsobem léčivý. Jo, znova říkám, ta naše kauzalita, dostal jsem trauma, dostal jsem nemoc, tak teďka se musí vylečit houby. Jo, právě v té bezčasovosti, když jsi v přítomném okamžiku, tak současně padá ta příčina. Jo, to si pojďme uvědomit, že ty můžeš být vyléčen, já tomu říkám vědomé léčení, okamžitě z čehokoliv, ať už je to fyzická nemoc nebo trauma, skrze přítomný okamžik, protože prostě ta kauzalita, že se mi stala příčina, dostal jsem bacila nebo mám trauma a tudíž se takhle chovám, mizí a tobě se to jakoby nikdy nestalo skrze přítomný okamžik. A čím díl tohle dokážeš udržet, tím více ten kořen, který si v té minulosti toho traumatu nebo nemoci získal, tak tím více čistí. Jo, to je hodně právě důležitý si dopřát tady tu bezčasovost. No. Jo. Tak další poznámka tam je od Mirky. Už je technologie, která na 90% úsporu elektrické energie a 70 000 hodin světivosti. A i toto už je vyřešené a nemírá se to v luxoch. Tak pokud víš o takéto technologii, tak tě poprosím et@suene.cz. Zajímají mě detaily, protože volná energie a různý takovýhle vychytávky, tak sbíráme reference. No, s Honzou Rakem jsme si dost povídali, o tom free energy generátoru. To jsou velmi zajímavé věci, Taký důvod, že proč to neprobublá mezi nás a děkujem. No, takže přátelé, jdeme lehce do finále. Pokud máte ještě nějaké nápady, myšlenky, které byste chtěli sdílet, případně se něco ptát, tak využijte právě teď. Já se ještě, když tak podívám tadyhle do Facebooku, kde máme dalších 20 diváků, jinak dneska je tady nás tady asi 190. A Kristýna, vzpomeneš si na Kristýnu? Ta přece na konferenci chodila zmalovaná avatarka, tak nám říká, že včera jsem měla narozeniny, tak ti přejem všechno nejlepší k narozeninám. Já bych to řekl líp, vždyť ty dvě milé barmanky, nebo jak to tam se předpokládá, že hostesky, že byly od vás malovaný, nebo prostě krásnou masku avatara tam měli, vždyť to věřím záměr jako organizační a to byl dobrý nápad. Jo, to vymyslela Míša Švejdová, která organizuje Alfesty, protože ona dělá body painting a maluje henou velmi hezky a maluje obrazy krásný. Tak jí napadlo, že bychom tam mohli mít takhle vyzdobený děvčata, který by nám tam pomáhali, takže Kristýna byla jedna z nich. Ptá se, jestli to, že měla včera narozeniny, jestli z toho něco plyne. Pokud to správně chápu, tak včera bylo 21. Já bych řekl, že lidi... Plyne. Tadyhle je kontrolní mechanismus zvaný husí kůže. A já myslím, že lidi, kteří se narodí v těchto z těch, řekněme, uzlových bodech, jako jsou slunovraty, rovnodennosti, tak jako mají k tomu
fenoménu jako velmi blízko, a že jim to dodává energii, takže jako speciálně, protože jsem měl možnost se s tebou potkat na konferenci a protože ty se spotkala s Editkou, která tady taky občas vysílá se svýma hostama a pracovali jste s jemnohmotným polem, tak si myslím, že ty máš jako velmi tomu blízko. A že ten zdroj energie, že to vlastně z té konstelace asi jako vesmírný konstelace hezky vychází, že prostě tam ta energie je. Mě už se teďka chce příliš čůrat na to, abych se dokázal naladit na to, co konkrétně to přináší Kristýně, ale pojďme si ještě k tomuto tématu říct, že ta konsekvence toho slunovratu a to, že zatím jsou Vánoce, jo, ono se neví, kdy se narodil Kristus, jestli to bylo 24. nebo tak, takže to je zase jako takový trochu dar boží, že to jde takhle po sobě, tak to je neskutečně ohromná příležitost. Jo. Před minulým tím slunovratem jsem se spojil s Rikou Veselým, to máme na festivalu jako hosta. To je úžasný muž, který se tím zabývá a ten mi jenom 2,5 hodiny diktoval takový hlavní témata toho, co na ten minulý slunovrat se všechno odehrává. Jo? A to ještě po každém podtématu by mohl říct x věcí. 2,5 hodiny na lejvárně a to byl jenom základ. Jo, to je to ohromně silný, co se teďka děje. Ta konsekvence slunovratu a Vánoc, to je opravdu ohromná příležitost, do který prosím, pojďme se ní pohroužit a využít jí. No, především příležitost pro tuhle dobu. Jak říkal ještě pěkně Petr Wachler, to jsme tady taky rozebírali, když se z tohle probudíme, tak nám celá galaxie zatleská. Jako nepodceňujme tu příležitost těchto Vánoc. To je nejlepší lék na covid. Ty nesmysly, který poslouchá 7 miliard lidí v televizi, bychom poslouchat už rok a půl nemuseli, kdybychom například dokázali tak krásně využít týhle jedné vánoční příležitosti. No. Co jsme nahrál na smeč opět. Děkuji. Já jsem s Petrem teď seděl pár víkendů zpátky u něj v úžasné restauraci. Přátelé, pokud máte cestu do Prahy, tak doporučuji. Mají restauraci, která se jmenuje Blatouch. Vařejí úžasně vegansky. Doporučuji, je to velmi jaký milý místo. Takže v centru Prahy je to kousek od náměstí Míru. Povídali jsme si a jedna z myšlenek, která tam tak jako potkala, je, že ono stačí zhruba asi 60 000 lidí na to, aby se začalo jako měnit kolektivní vědomí. 60 000 lidí, kteří soustavně meditují na lásku, harmonii, přátelství, mír. Tak jsme se shodli, že je to určitě hezký záměr. A jestli si vzpomeneš, tak konference začínala takovým tím antres, já jsem tam stál s Taurou, ona se mě ptala, Suene, já mám takovou jako otázku, jako, co bude příště? Já jsem se na ní tak zadíval a říkám, teď jsme teprve začínáme, tak co by mělo být příště? A říkám, no já uvažuju vejš, že příště by mohla být třeba nějaká O2 Arena, jo? Tak já jsem tak skromně podotknul a říkám, hele, budeme se držet při zemi, a příště to dáme na 2 dny ve stejném prostoru, jo, a ještě to třeba jako rozšíříme, že jsme zjistili, že se tam vejde těch lidí o něco víc, ale nebudeme jako vysloveně megalomani, ale pak mi to, přiznám se, že mi to hlodavilo v hlavě, takže jsem tomu Petrovi říkal, hele, přesně tohle jsem mu to převyprávěl, říkám, já mám vizi, já mám přání, prostě vyslovuju přání a rád ho sdílím i s váma, přátelé, a i s tebou. Pojďme si dát záměr, že dáme dohromady těch 60 000 lidí, o kterých mluví David Wilcock. To je jeden ze záhadologů a badatelů, který napsal knížku, která se jmenuje Klíč zvaný synchronicita, vyšlo to v češtině. A tam je to právě popsaný, ten fenomén, že stačí opravdu 60 000 lidí. Já říkám, tak to je taková větší vesnice, že jo. Dejme dohromady 60 000 lidí a pojďme spolu meditovat. Takže vyslovuju záměr, přání na příští rok. OK. A pojďme to dát dohromady, protože příští rok to jsou samý dvojky, to je 2022, to je dualita. Ty jsi začínal tím, že je to o partnerství, že je to o partnerství vůči sama sobě, vůči partnerovi, partnerce. Tak pojďme tvořit ty partnerství. Láskyplný, harmonický partnerství. Pojďme se kvůli tomu potkávat. Ostatně to po nás taky existence žádá. No však.
Tož, přátelé. Suené tu mluvil teď i ze začátku, než jsme začali o tom, že už má termín konference, takže přátelé, já jsem na ní byl, byla moc pěkná, na tu dvoudenní se těším také velmi. Termín je stanoven 19.11. až 20.11.2022. Už si to klidně napište do kalendářů. Bude to opět v Praze. A ještě k tomu snad řeknu, že teď do konce roku, já doufám, že to stihnu opravdu dostříhat, zveřejnit, na Vánoce mám Suené Universe nadělí vesmírný dárek, protože vám dáme k dispozici záznam konference, kdo jste neměli možnost tam být, ani jste nestihli živý vstup, tak budou k dispozici možnost si zakoupit vstupenku na záznam a k tomu budou bonusy. To znamená, uvidíte i věci, které my jsme tam neměli možnost vidět, protože se to natáčelo v jednom takovém zapadlém kamerlíku a rozhovory s některýma hostama a dokonce rozhovory s některýma účastníkama. A samozřejmě pojďme si to užít. Pojďme zazpomínat, pojďme se naladit a pojďme zvedat ty vibrace do vyšších sfér. Protože tak to je. Vibrace, věřím, že pomáháme zvednout nejenom tímto vysíláním. Suené dělá konferenci, my organizujeme kurzy a festival Radosti ze života a teďka máme ještě do Štědrýho dne spoustu krásných vánočních dárků. Má nejenom, že třeba ten festival Radosti ze života se dá darovat pod stromeček výrazně levněji nebo nějaký z těch kurzů, ale ke spoustě těm kurzů máme dárečky vánoční, jako například energetické čtení se mnou, to jsou nádherný vhledy, které jsme tady v minulém díle měli, nebo tu moji knížečku Záře věčnosti hřejivé, nebo další pěkné věci, takže tímto prožitkovým dárkem nádherným můžeš udělat radost sobě nebo ostatním. A nech se prosím dotknout láskou. Nech se dotknout láskou. No a ještě závěr, poznámka tady. Zdeněk píše, včera byla celosvětová meditace. Přátelé, wow. To je skvělý, jen tak dál. Ta moje vize je založena na tom, že bych chtěl opravdu, aby se propojilo 60 000 lidí, ale na jednom fyzickém místě. To znamená nejenom, že budeme meditovat od našich obrazovek, ale že se opravdu sejdeme na jedné obrovské louce. No, když spojíme tvoji konferenci a naše kurzy umění vědomého bytí, tak už jich bude téměř setina. Já myslím, že to dáme dohromady a že prostě nebojíme se toho. Jo, je to možný a je to velmi, myslím si, že velmi reálný. Je to jenom v našich představách. No. Jestli dokážeme, chceme, máme touhu. A není to jenom o tom udělat jednu meditaci na jedno odpoledne. Je to o tom, že opravdu meditovat a promeditovat se do setrvalého stavu, změněného stavu vědomí. To je to, co kdysi vyprávěl, myslím, že Jarda Dušek, když říkal, že mu přijde, že když chodíme na ty semináře, aby jsme měli ty změněné stavy vědomí, že si spíš myslí, že to obráceně. Že my jsme jako vypadli z toho změněného stavu vědomí do jakési nižších vibrací. Ano. A že to, že se vracíme na ty semináře, je taková jako naše touha, jako vrátit se znova do toho, řekněme, přirozeného stavu, který jsme jako zapomněli. Tušíme, prostě to cítíš v sobě. Jako... Ale na tohle můžeme dát klidně jeden díl, no. To je velmi silný, protože z jistého úhlu pohledu se dá náš život vnímat jako očistec. Jo, to je bytosti, to je skutečně nemálo trpí a nemusíme to žít. A to si pojď dopřát dovolit teď na Vánoce. Nech se necháš dotknout láskou, nech si je užiješ tak, jak můžeš a nech ten krásný princip, který je všude kolem nás, do kterého i Vánoce zvou, si dovolíš cítit, žít, vnímat tu lásku, když ji prožívají ty ostatní skrze tebe, ostatní okolo. Tak krásný Vánoce. Tak krásný Vánoce, přátelé. Pokud se vám dnešní vysílání líbilo, tak určitě děkujeme za hlasování. Tady píšete super, chci další díl, takže za to díky, že jste hlasovali v anketě na YouTube. Pokud se vám dnešní vysílání líbilo, dejte palec nahoru pod videem, dejte odebírat, dejte si tam zvoneček, ať vám neunikne žádný další díl, nejenom tady s Tomášem.
A nově tam je srdíčko, přátelé. Nově je tam takový kouzelný srdíčko s dolarem. Tak pokud se vám to opravdu líbilo, tak klikněte na to srdíčko s dolarem. A když tam necháte nějaký kačky, dolary, eura, tak budeme taky rádi. Oceníme, že podpořujete vysílání Suené Universe. A jak se říká, přejeme vám všem krásné vánoční svátky. Užijte si to, dali jsme vám návod a užijte si krásný nový rok, hlavně bezpečně. Já myslím, že všichni odpalují rachetyle okolo, tak stačí se jenom dívat z okna, nemusíte zapálit si hned barák. A nebo naopak zkusit zažít ten Silvestr trošku jinak, což my chystáme ještě s naším kamarádem Petrem. A zažít Silvestr bez právě takovýchhle těch ohlušujících ran a právě jakousi vnitřním hledem nás všech zúčastněných. Na to se velmi těším. A po novém roce se můžete těšit opět, že budeme vysílat. Máme domluvený tohohle z toho hosta, máme domluvenýho Jarka, máme domluvenýho Hanka Blochová, aby se mohla znova po dlouhé době objevit Rosa Desar, takže se budeme bavit o historii. Budeme tady mít Alex a možná přijde i někdo další. Kouzelník. Možná přijde i kouzelník, ano. A možná konečně Suené dodělá všechno, co má, včetně toho, že dodělá konečně korektury knížky od Valery Uvarova, kterýho doufám taky dostaneme zpátky do vysílání, že se na nás udělá čas. Robert Bernatovič a další a že si to budeme užívat. Takže jo, díky moc, mějte se moc krásně, hezký večer. Ahoj. Krásný Vánoce, plný srdce, teplá lásky. Mějte se fajn. Díky, že sledujete náš kanál Suené Universe. Budeme velmi rádi, když zůstanete s námi ve spojení. Dejte prosím našemu vysílání palec nahoru, klikněte na tlačítko odebírat a na zvoneček. Sdílejte nás prosím na sociálních sítích. Podpořte prosím naši práci trvalým příkazem na náš transparentní účet, alespoň 100 korun nebo 4 eura měsíčně. Navštivte naše stránky darujme.cz/Suené Universe a staňte se patrony některého z našich projektů. Svoji podporu můžete vyjádřit také tím, že nakoupíte zboží v našem e-shopu na adrese e-shop.suené.cz.